Chtěl bych vás upozornit, že pokud někdo požaduje, aby byl jeho vystoupení nebo návrh zachycen doslovně, tak ať na to prosím předem upozorní. Návrhy usnesení a pozměňovací návrhy podávejte nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru, aby rovněž všechny interpelace podávejte prosím písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, komisi, výbor nebo odbor. Dále bych požádal občany, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačně administrativního oddělení u prezence, a to předložením občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předávají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, omluvena je paní zastupitelka Drhová, pan zastupitel Apáček, pan zastupitel Ludvík. Dovolte mi, abych dal návrh na ověřovatele zápisu, o kterých bychom hlasovali. Bylo by to první dnešní hlasování. Navrhuji paní zastupitelku Helikarovou a pana zastupitele Drábka. Jsou tu nějaké připomínky? Nevidím. Budeme tedy hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále bych navrhnul, ty jsi nehlasoval pouze. Složení návrhového výboru, dovolte, abych navrhnul pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Krejčíka a pana zastupitele Zobala. Má k tomu někdo nějaký návrh, proti návrh? Nevidím. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Děkuji, 31 pro. Poprosím návrhový výbor, aby zaujal místa u stolku návrhového výboru, a jakmile tak učiní, budeme hned pokračovat. Návrhový výbor je již na svých místech. V tuto chvíli bychom schvalovali program. Poprosil bych, abyste si doplnili jeden bod, který je bod číslo. To by byla veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace a dále by se posunuli. Ty body je 22, by byly dotazy a interpelace, 23 by byl bod různé. A ještě si prosím doplňte, to není jako na programu, ale doplňte si jenom změny usnesení u bodu číslo 14. Tak, má někdo něco k takto navrženému programu? Nevidím, čili budeme hlasovat o navrženém programu, tak jak byl přednesen, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 30, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, takže máme schválený program, podle kterého budeme pokračovat. Bodem číslo 1 je volba přísedícího obvodního soudu pro Prahu 5, tak jak bylo navrženo panem předsedou obvodního soudu. Jednalo by se o paní Janu Zaoralovou. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel.
10-2. Pro nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Blahopřeji paní Zaboranové. Dále je bod, který se jmenuje závěrečný účet městské části Praha 13 za rok 2015, roční rozbor hospodaření městské části Praha 13 za rok 2015 a roční uzávěrka za rok 2015. Chtěl bych vám sdělit, že hospodaření městské části skončilo za rok 2015 s přebytkem ve výši 1,2 milionu korun a závěr zprávy nezávislého auditora o výsledku přezkoumání hospodaření zní. Při přezkoumání hospodaření územního celku městská část Praha 13 za rok 2015, městské části Praha 13 za rok 2015 jsme nezjistili žádné chyby a nedostatky. Materiál, který dnes budeme schvalovat, má 5 samostatných částí. Jak jsem již uvedl, hospodaření skončilo přebytkem. Mohu konstatovat, že v průběhu celého roku 2015 nenastaly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet. Pozitivní trend hospodaření se projevil v nižší potřebě plánovaných převodů ze zdaňované činnosti. Příjmy na rok 2015 byly schváleny ve výši 805,5 milionu korun, dále byly pak v průběhu roku upraveny na 923,9 milionů a skutečnost dosáhla výši 464 milionů korun. Výdaje byly schváleny ve výši 805 milionů, v průběhu roku byly výdaje upraveny na částku 946,8 milionů a čerpáno bylo 462,9 milionů. To nižší čerpání odpovídá nižšímu čerpání na plánované investiční akce, plánované z prodejů bytových jednotek a technologických celků v minulých letech a budou realizovány, respektive se v letošním roce. To je asi na úvod tohoto materiálu a v tuto chvíli bych otevřel rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Návěrče, účet má proti minulé tomu jednu zvláštnost, že tedy se plánoval celko malý rozpočet a vysoký účet, nyní to je přesně obráceně. Důvod, jak už řekl pan starosta, dvě hlavní investice se neuskutečnily. V případě kamerového systému to kvituju, v případě domů prosím, doufám, že konečně se s ním začne realizovat a současně se ptám na aktuální stav jeho přípravy. Rozpočet je formálně účetně aktivní, reálně ovšem deficitní, protože jsou tam značné transfery vlastních zdrojů, které jsou jako neopakovatelné. Za pozitivní považuji, že ty transfery na běžnou činnost jsou podstatně menší, než se plánovalo v rozpočtu, když tam došlo poměrně velký úsporám. Došlo k zaplacení dluhu za radnici, což je pozitivní, jen se bojím, aby nám pak někdo na magistrátu neřekl, vy pracujete bez dluhu, tak vám srazíme dotace. Někdy se to stává, bohužel. Další taková věc. Středisko sociálních služeb snad se konečně podařilo finančně stabilizovat, což považuji za určitý úspěch. Tam je i tu rekonstrukci kuchyně ve středisku. Určitý problém zůstává v hospodaření Kozlu, kde jednak došlo k dalšímu krácení dotací, což nevím, jestli to je reálné. Došlo tam možná taky k výměně vedení. A tak uvidíme, co přinese nové vedení s tím. Určitým problémem jsou taky to, že hodně všechny školy v příležitě plánované se uskuteční, což potom to středisko asi ten Kozel asi řeší poměrně obtížně ty výpadky. Hospodaření s majetkem zřejmě je poměrně nízké, a že to dobou co nebylo lepší, spíš ještě horší. Pro začátek snad všechno. Děkuji. Takže děkuji, já rovnou odpovím, Dům pro seniory je ve fázi, kdy je podepsaná smlouva o smlouvě budoucí, dochází k upřesnění a tvorbě projektové dokumentace, byla vysoutěžena právní firma na právní poradenství v průběhu toho celého procesu, dále supervizor, který bude ještě nad stavebním dozorem koordinovat tyto záležitosti a v tuto chvíli všechno probíhá podle plánu. Těm dalším věcem, nebo to, co jste říkal, tak byly spíše vaše pocity,
které neumím v tuto chvíli reagovat. Dále paní zastupitelka Halíkarová. Já nejdřív jednu poznámku k tomu, co říkal pan Zeman, že hrozí, že na magistrátu někdo upozorní, že městská část hospodaří bez dluhu, tak to není pravda, takže myslím, že něco takového nehrozí, protože dluhy tady zůstávají. Ale já bych chtěla za náš klub říci, jak se díváme na hospodaření za rok 2015. Jsou tam některé záležitosti, které my nevidíme jako dobré. Především je to poměrně vysoký objem výdajů na provoz radnice, respektive na uvolněné zastupitele, to už jsme opakovaně zmiňovali. Potom je to například odprodávání nemovitého majetku za nepřiměřeně nízké ceny a některá další negativa určitě bychom tam našli. Ale na druhou stranu oceňujeme, že byl jednorázově splacen zůstatek dluhu za stavbu radnice. Oceňujeme, že do běžných výdajů bylo zapojeno poměrně málo prostředků z výnosu z té zdaňované činnosti. Bylo to méně než rozpočtováno, méně než činil zisk ze zdaňované činnosti. Takže to si myslíme, že je velice pozitivní trend. A pak také hodnotíme velice pozitivně to, že celý rozpočet se stal mnohem transparentnějším, férovějším, protože oproti minulosti jsou v rozpočtu od počátku zobrazeny plánované investice. To, že je čerpání potom podstatně nižší, nevidíme jako nějakou závadu, protože je to alespoň z toho hlediska hospodaření, protože je to jednoznačně jasně vysvětleno vývojem těch jednotlivých investičních akcí. Takže v tom našem hodnocení převažují pozitiva nad negativy, takže tentokrát podpoříme, jako klub TOP 09 podpoříme závěrečný výčet za rok 2015. Já děkuji, jenom stručná reakce, samozřejmě některé ty věci jsou spíše nějakým politickým rozhodnutím. Na to můžeme mít každý jiný názor, nicméně chtěl bych říci, že v minulém roce došlo, možná už jsem to tady zmiňoval, k navýšení platů státních zaměstnanců, to se týká i úřadu, nicméně ze státního rozpočtu nám na toto zvýšení nepřišla ani koruna. Městskou část ročně toto navýšení z rozpočtu městské části přijde asi na 3 miliony korun, já jsem si psal o tom s panem premiérem. Odpověď byla taková, že to ještě musí důkladně zanalyzovat a podobně. Já bych předpokládal, že než se zvýší platy státních zaměstnanců, proti čemuž samozřejmě nic nemám, tak se ta analýza udělá nejdříve. Takže to souvisí s tím nárůstem, prostě jenom na tuto radnici je to 3 miliony korun ročně navíc na mzdy, které dáváme ze svého. Takže to je asi k tomu, k těm výdajům. Dále paní zastupitelka Rosneglová. Dobrý den všem, já děkuji za slovo. Za náš klub bych asi jenom řekla, že výhrady, které tady zmínila paní Halíkarová, na těch jsme se tak nějak shodli taky, na odprodej nemovitého majetku za nízké ceny, to tam u nás taky padlo při nějakých diskuzích, takže k tomu bychom se asi přidali. Já jsem se chtěla jenom vyjádřit v tomto bodě k odpovědi na moji interpelaci z minulého zastupitelstva, týkala se teda vyúčtování položek věcné dary pohoštění kanceláře starosty, místo starostu a tajemnice. Odpovědi se mi dostalo, byť ne teda úplně toho, co jsem požadovala, ale dostalo se mi toho, co jsem očekávala. Dostal se mi do ruky nějaký krátký přehled. Určitě tam teda není řečeno, komu ty dary byly dány a tak dál, což mě trochu zajímalo, ale nechám to být. Nicméně jsem to jenom chtěla shrnout, takže považuji to v podstatě za velmi nešťastné v tom, že když jsem si sečetla ty položky, tak dohromady to činilo
necelých 945 tisíc za rok pouze za tyto dvě položky a ve chvíli, kdy máme přebytek celkového rozpočtu 1 200 000, tak vlastně 4/5 jdou na takovéhle věci, tak mi to nepřijde šťastné a chtěla bych teda nadále apelovat na ten bod i vaší nějaké přísahy, že budete dobře hospodařit na této obci, abyste se v těchto věcech uskromnili, protože když jde za rok jenom 77 tisíc na kalendáře, diáře a kalendáříky, tak to je opravdu nepřijde zbytečné. Děkuji. To je samozřejmě věc názoru k té přísaze. Já jsem nepřísáhl ani na vojně, takže já bych přísahat nebudu. Nicméně k odprodejům majetku jako takového, pokud je tady zmiňováno, že ceny jsou nízké, já bych to chtěl uvést na pravou míru. Vždy jsou podle nejméně podle odhadní ceny, spíše potom za částku vyšší. Jestli ta cena se zdá nízká, vždycky je to otázka nabídky a poptávky. Týkalo se to jak bytů, tak nebytů. Pokud prostě máme schváleno ještě minulým a dokonce i předminulým zastupitelstvem, že pojedeme ve vlně prodeje bytových jednotek a zároveň i nebytových jednotek, tak nemůžeme v průběhu toho procesu měnit ta pravidla, která byla nastavena. To znamená, že to bude minimálně za cenu odhadní. Není možné v tuto chvíli říci, že si zastupitelstvo tady myslí, že to bude za dvojnásobek ceny odhadní, trojnásobek a podobně. Na druhou stranu, tak jak jsem již zmiňoval, zejména u těch nebytů, rozhodně tady není žádná fronta na to, aby byl zájem tyto nebyty kupovat. A v případě, že bychom je vlastnili, nebo některé vlastníme, tak ty náklady na údržbu a fond oprav a podobně jsou pomalu vyšší než to, co je vybrané nájemné, nebo respektive jsou vyšší. Tak to je k tomu těm nebytům a k majetku. Pan zastupitel Zelený. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych za finanční výbor strašně rád poděkoval všem, kteří se na tomto materiálu podíleli, zejména ekonomickému odboru. Já si myslím, že o kvalitě jejich práce svědčí výrok auditora, takže tímto já děkuji. Děkuji, dále pan zastupitel Nejedlý. Děkuji za slovo, taky díky za tento materiál. Já bych si jenom dovolil ještě doplnit Alenu Musnedlovou v tom smyslu i v návaznosti na paní Helikarovou, že přece jen s těmi nebytovými prostory například, nebo s tím majetkem, z našeho pohledu tady nemusí taky pouze jenom o to, jestli jaká je cena, ale také jaká je hodnota toho mít ten potenciál ve svém vlastnictví, ve vlastnictví obce. V tom smyslu, že samozřejmě tyto nebytové prostory jde využívat pro různé účely, které třeba například v tom okolí občanům mohou chybět. Takže i z našeho pohledu je to, nemusí to být jenom o těch konkrétních penězích, ale také o tom, zdali má městská část nebo nemá mít ambici nějakým způsobem s tímto majetkem operovat. My si myslíme, že ano, že to může být pro naši městskou část přínosné a byli bychom rádi, kdyby řekněme tady trošku ten přístup byl ještě rozlišnější. To možná si ještě budeme říkat potom v tom dalším bodě později, kde je nějaký ten odprodej na vyvolání. Zároveň ještě k té transparenci toho rozpočtu určitě pozitivní kroky, díky za ně. Nicméně také bude se to týkat například i příštího bodu. My jsme opakovaně zmiňovali, že by bylo například dobré a vlastně i pro transparentnější hospodaření, kdyby například ty rozpočtové změny, které třeba budeme řešit v dalším bodě a které se vlastně hospodaření týkají také, kdyby byly nějakým způsobem zastropované na městské části. To tady teďka není, takže to je jedna z našich výhrad. My se budeme u tohoto bodu zdržovat. Děkuji. Děkuji. Dále do rozpravy k tomuto bodu závěrečný účet se nikdo nehlásí. Návrh usnesení jiného nevidím, čili budeme hlasovat o původně navrženém usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro
28, nikdo proti, 4 se zdrželi, já děkuji. Dalším bodem jsou rozpočtové změny za měsíc únor až duben roku 2016, kdy zastupitelstvo bere na vědomí tyto rozpočtové změny, kde dochází k navýšení ve výši 8,5 milionů korun. Dále to máte uvedeno podrobně v tabulkách. Vše prošlo finančním výborem a radou. A v tuto chvíli otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Zeman. Takhle v zásadě nemám problém až na jednu věc. Rozpočtový opatření číslo 35 uvádí 450 tisíc a v pátém řádku výsledek je 4 500 tisíc. Tam je zřejmě nějaká nula navíc jedna. Prosím o opravu, jinak jako je problém to podpořit. Dobře, upravíme, děkuji. Dále hlásí se někdo do rozpravy? Nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se? Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 10, já děkuji. Dalším bodem jsou informace o výsledku zhodnocení volných finančních prostředků v jednotlivých peněžních ústavech i s úročením. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Vždycky máme výrazné snížení příjmu z těch volných peněz. V důvodové zprávě o tom, proč tam taky není ani slovo. Prosím bych o vysvětlení a doplnění. Já to prosím. 90 tisíc úrodů, to by nás 96 tisíc. Víte, došlo ke změně úročení, které jsme schvalovali i v radě. Mimo jiné už jsme zaznamenali, že dokonce se přemýšlí o jakémsi negativním úročení, takže toto je právě důsledek. Naštěstí to úročení není negativní, ale snižovalo se a schvalovali jsme novou smlouvu v radě. Do důvodové zprávy byste chtěl. Dobře, takže poprosím potom doplnit do důvodové zprávy ten důvod, proč to tak je. Je to vývojem na finančních trzích a toho, že vlastně mezi bankovními ústavy a v ekonomice je peněz hodně. Prostě Američané tiskli a nějak to nevyšlo. Tak, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 5 je smlouva o poskytnutí dotace pro kulturní dům Mlejn. My už jsme tady v minulosti probírali materiál, kdy jsme schválili snížení té dotace, proběhla na to poměrně obsáhlá diskuze. Ta dotace byla snížena ročně na polovinu, bylo poměrně složité jednání jak s kulturním domem Mlejn, tak v rámci koalice o tom, jak to nastavit. V tuto chvíli je to tak, že i s těmito finančními prostředky by nemělo dojít k snížení kvality toho programu kulturního domu Mlejn, tak jak to samozřejmě máte i uvedeno v té žádosti. Všichni si asi umíme představit, že by se mohlo nebo mělo dávat možná na kulturu více peněz, nicméně je v tuto chvíli nemáme. Na druhou stranu v případě, jak jsem zaznamenal, že by došlo k tomu, že bychom někomu kulturní dům pronajali čistě komerčně, tak pak na druhou stranu zapomeňme na ty bohulibé akce, jak už pro seniory, školní akademie a podobně. Čili je to jakýsi nutný kompromis, tento materiál tak, jak tady je. Přičem bychom měli vymyslet x důvodů, proč by se mělo dát peněz víc. Pan zastupitel Zeman do rozpravy. Dobrý den. Je pravda, že jsem o tom tady mluvil vícekrát. Já osobně považuji to snížení dotace na polovinu za naprosto neúnosné. A je to povede k dalšímu snížení úrovně pořadu. A navrhuji druhý bod usnesení pozměnit a doplnit tam včetně dotace ve výši 4 250 000
a potom podobně v tom máme už mohli změnit 3 miliony 250 tisíc. Rozumím, takže to je protinávrh usnesení, poprosím o předání návrhové komisi. Technicky se hlásí paní zastupitelka Helikarová, potom pan zastupitel Murňák. Já mám jenom prosbu, jestli by bylo možné vysvětlit tu tabulku o výkonových ukazatelích, kde jsou tam nějaké údaje v prvním sloupci a není zřejmé, o co jde, o jaký výkon jde, jestli to jsou počty návštěvníků, účastníků, nějakých člověkornů, nebo co ty ukazatele znamenají v prvním sloupci těch výkonů. Dobře, takže to potom poprosím ředitelku kulturního domu, aby vysvětlila, co znamenají ty výkonové ukazatele. Dále do řádné rozpravy pan zastupitel Murňák. Jen, já bych se chtěla zeptat, že chybí mi na webu Mlejnu podrobnější rozpočet, vlastně ani mi nebyl ani v dispozici, jsem o něj žádal. A jako povinnosti bych by tam podle mě měl být, abyste viděli přesně, jako, jaký je hospodaření Mlejnu. Je to povinný subjekt podle zákona o svobodě informací. Jestli by tam mohlo. Takhle je to zveřejňováno podle zákonech o auditu a to, co by bylo nad rámec, my nemůžeme, byť dáváme dotaci, tak obecně prospěšné společnosti nakazovat, čili to, co má být zveřejněno, je výroční zpráva. Dále pan zastupitel Krejčík. Dobrý den, já se dívám do té tabulky a tam mě zajímá ta částka 120 tisíc na internet a spoj, mi se to zdá jako velmi, potřeba bych to vysvětlit, je to nějak hodně. Dobře, takže poprosím, jo, ještě technicky pan zastupitel Murňák, než dám slovo paní ředitelce. Chtěl bych říct, že je to vlastně povinný subjekt, to je zákona 699 a musí ten rozpočet zveřejňovat podle zákona. Takže není to jenom. Neznamená, protože to 100% vlastním městem. Musím prověřit, to vám tady neodpovím v tuto chvíli, nicméně nemám samozřejmě problém s tím, aby to bylo zveřejněno, ale podle mě je to tam zveřejňováno všechno v souladu se zákonem, ale musím to ještě prověřit. Dále paní ředitelka, takže já to vemu odzadu, internet za 120 tisíc, spoje internet 120 tisíc korun, a dále potom vysvětlit v tabulce výkonových ukazatelů v první tabulce, co znamená čísla individuální kurzy 160, skupinové aktivity 160. Tak, máte slovo, paní ředitelko. Dobrý den. Takže k těm spojům 120 tisíc je vlastně 10 tisíc měsíčně a zahrnuje to náklady na telefony a na internetové připojení. Děkuji. Dále tedy k jednotlivým výkonovým ukazatelům, jestli je to počet kurzů, počet lidí, počet hodin, nebo jak to tedy asi je, jestli tomu dobře rozumím, tomu dotazu. Je to počet těch jednotlivých programů, to znamená i ten kurz, jeden kurz, který se koná jednou týdně, je brán jako jedna akce. Každá ta akce samozřejmě musí mít svůj servis, takže i když nám tam chodí cirka 150 dětí za týden se vystřídá v těch kroužcích, plus dejme tomu 40 dospělých, tak přitom tam musí být přítomen nějaký pracovník a tak dále. Takže to počítáme jako jednu akci, každou tu událost. Takže koncerty například, 20 koncertů, to je 20 jednotlivých koncertů, 20 divadelních představení, 15 programů pro děti, 15 programů pro školy, po jednotlivých akcí. A potom těch kurzů, tam je to rozčleněno, protože některé jsou individuální, to znamená hudební kurzy, kde je výuka po jednom žákovi individuálně, a potom jsou skupinové, kde je třeba, nevím, 10, 15, 20 dětí, který se schází teda v jedné skupině. Takže to je jako taktéž jako jedna akce. To znamená, že vlastně je to jako hodina a půl nebo dvě hodiny v podstatě, by se dalo říct v časovém měřítku, to možná bude jednodušší, to vyjádření toho, že v podstatě každý ten bod tam znamená, dejme tomu, dvě hodiny provozu toho zařízení u nás, některým z těch prostorů, kterýma tam disponujeme.
Čili já to řeknu úplně zjednodušeně, znamená to, že plus minus, když to sečteme, tak je to nějakých 850 akcí ročně, bez ohledu na to, jaká je to akce, to znamená plus minus 3 akce denně, včetně sobot a nedělí, když to takhle řeknu. Je to přibližně tak, samozřejmě, že tam je k tomu ještě potřeba nějaká příprava, která tam není započítaná, ale to není součástí výkonových ukazatelů. Ještě, jestli můžu s dovolením k tomu zveřejňování rozpočtu. Vy jste tam hovořil o tom, že jsme 100% vlastněná organizace městem. Není tomu tak. Obecně prospěšná společnost je nezisková nestátní organizace založená městem. Nemá žádného vlastníka, má zakladatele, nemá ani zřizovatele. Čili tam podle zákona 248, který bohužel tedy už neplatí, nicméně současný právní systém umožňuje fungování obecně prospěšných společností stále podle již zrušeného zákona 248, pokud se tato společnost nerozhodne transformovat na ústav, případně nadační fond. Takže ze zákona pracujeme teda dále podle zákona 248 a zveřejňujeme podle zákona do 30.6. následujícího roku výroční zprávu, která obsahuje veškeré ekonomické údaje, včetně zprávy auditora, která hodnotí jednak činnost celkovou, čili posuzuje i procesy a posuzuje i vlastně ekonomickou část a samozřejmě účetní správnost. To je jenom... Děkuji, pan zastupitel Krejčík, technicky. A ještě k paní ředitelce, nezlobte se, jako 10x12, to jsem předpokládal, ale mně šlo spíše o určitý rozklad toho, protože když se spočítám, že internet může stát tak 1000 Kč měsíčně a pak je tam 9000 na telefony, jestli jsou to mobily, tak je to, já nevím, 700 stojí neomezené volání, jestli jsou tam pevný linky, prostě nějaký rozklad toho, protože jako 10x12 to umějí děti ve škole, děkuju. Dobře, já se omlouvám, že jsem to zjednodušila trošku. Já vám ten rozklad samozřejmě můžu písemně nějak zpracovat. No, je to předpoklad vlastně na tenhle ten rok, takže možná, že ta reálná situace bude jiná. Děkuju. Děkuji, dále pan zastupitel Nuňák ještě technicky. Reagovat, že vlastně na to judikát ústavního soudu, že vlastně stačí založení vlastně, nejde o to přímo, ale to vlastně. Já se přiznám, že v judikátech jakýchkoliv soudů se trošku nevyznám a někdy to bylo jinak, než bylo tvrzeno i potom, když si to člověk projede, takže tady vám nedokážu odpovědět, ale předpokládám, že to mají dělá správně a necháme to ještě pověřit. Pan zastupitel Nejedlý. Děkuju, já bych zase chtěl požádat o to samé, co zmiňoval pan Krejčík. Tady je určitě velká podpora, protože opravdu těch 120 tisíc na rok působí přehnaně. Takže pokud jsme měli konkrétnější data v tomto, tak by to určitě stálo za to. Zároveň těch položek, kde bychom si mohli možná klást otázky, jestli to je nebo není dostatečné, je dost. Pokud budeme mít víc informací, tak ty otázky budou zodpovězeny. Takže toto určitě, možná bych pro příště požádal, jestli ten materiál především jenom mohl být trošku podrobnější, například i s nějakými čísly, kolik za ten rok navštívilo mladých lidí, nejenom takhle ty programy. Myslím si, že by to určitě pomohlo a měli bychom trošku lepší obrázek. Takhle, kolik navštívilo mladých lidí bude ve výroční zprávě, která má být k 30.6., čili dá se vycházet z výroční zprávy. Nicméně, chtěl bych říci, že tady je to smlouva o poskytnutí dotace subjektu, kde víceméně nemáme nárok ani na to, abychom to po nich požadovali. Souvisí to i s tím, je to jejich dobrá vůle, není to z hlediska zákona, že by nám to prostě museli dát, protože my jsme zřizovatelem této organizace. Stejně jako nejsme zřizovatelem Motorletu a dáváme jim peníze jako grant dotaci na jejich provoz a nemáme nárok na to si nárokovat, kolik protelefonují, když to tak řeknu. Čili je to dobrá vůle, že nám to organizace pravděpodobně poskytne, ale nárokové to rozhodně není. Stejně jako není nárokové to, že od nás dostanou 1,6 milionu. Jo?
Toto prostě, toto je realita. My nárok máme na to, na organizace, které zřizujeme, aby jako zastupitelé to vědět, stejně tak, jako co se děje v tomto baráku. Ale tím to končí. Technicky pan zastupitel Zeman. Myslím si, že v tom tak úplně není, že můžeme prostě tu dotaci podmínit tím, že nám dají určité rozpisy příslušných věcí, všechno. To je v té smlouvě samozřejmě, to tam je specifikováno. Pan zastupitel Praus. Dobrý den, já bych ještě v souvislosti s tím rozpočtem požádal o informaci, kolik má Mlejn zaměstnanců na plný, případně částečný úvazek. Děkuji. To může být doplněno k tomu rozkladu s tím internetem. Dobře, toto necháme doplnit určitě. Dále pan zastupitel Nejedlý. Děkuji, já jsem jenom chtěl krátce reagovat. Já samozřejmě chápu, co říkáte, nicméně myslím si, že právě jelikož to není nárokové a my samozřejmě máme vůli zde na Praze 13 kulturu podporovat, tak ovšem samozřejmě chceme pro tu podporu vidět taky nějaká data. Takže to jistě je pochopitelné a není to nějak skandál, nebo takový požadavek. My to, co ano, souhlasím nebo vnímám, my navíc máme, a i ze stůl zástupci opozice jsou v dozorčí radě, a tam se plní ta kontrola toho čerpání a ve správní radě samozřejmě také a v dozorčí radě. Takže bude doplněno to, co tady bylo požadováno, takže dále končím rozpravu a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Omlouvám se za chybu, zmatečné hlasování, respektive žádné nebylo. Je tady protinávrh od pana zastupitele Zemana, poprosil bych předsedu návrhového výboru, aby přečetl. Takže návrh smlouvy změnit částku z 3 250 000 korun na 4 250 000 a pod číslo 2 včetně dotace ve výši 4 250 000. Děkuji. Já se nestotožňuji s tímto návrhem. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 2, proti 16, zdrželo se 14, návrh nebyl přijat. Budeme hlasovat o původně navrženém usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, já děkuji. Další bodem je poskytnutí dotace na rozvoj dlouhodobě organizované sportovní výchovy mládeže. Na úvod mi dovolte říci, že to jsou přesně peníze z výherních automatů, které mohou být poskytnuty pouze na dlouhodobě organizovaný sport, nemůžeme použít na nic jiného. Těch organizací, které dlouhodobě poskytují organizovaný sport na území městské části Praha 13, nebo nejenom na území městské části Praha 13, samozřejmě, aby vy, kteří tady vykonávají nějakou činnost, není mnoho. Je zde žádost od sportovního klubu Hala Lužiny o 1 500 000 korun, s tím, že městská část to podmínila tím, že dále získají z jiných zdrojů finanční prostředky na rekonstrukci té haly. Samozřejmě asi všichni víme, kdo známe tu halu nebo okolí haly, víme, jak vypadá, že si určitě rekonstrukci zaslouží. Zaznamenal jsem pochybnosti o tom, že ve chvíli, kdy spoluvlastníkem haly je magistr Lenz, jestli to není něco proti ničemu, není s tím žádný problém. Navíc v případě, že by došlo k tomu, že by mělo teoreticky dojít nějakému odprodání, přeprodání haly a podobně,
tak předkupní právo na tu halu má hlavní město Praha, protože je majitelem pozemků pod halou i okolo haly. Dále v těch smlouvách je to uvedeno tak, i ve smlouvách s hlavním městem a s dalšími poskytovateli dotace, že v případě, že by došlo k prodeji té haly nebo zcizení, řekněme, tak jsou povinni dotace v plné výši vrátit. Dále ke vstupnému, v případě, že poskytneme dotaci, zda by bylo možné, to jsem také zaznamenal, nějakým způsobem ošetřit, jak bude vstupné, jestli nebude navyšováno a podobně. Ono to dost dobře ošetřit nejde, protože tam je to tak, že pokud je tam jiný subjekt, například kluby seniorů a podobně, si tam pronajmou na cvičení tu halu, tak oni si stanovují potom ten vstup, takže důchodci si stanovili symbolickou cenu 20 korun na to cvičení, ale nedá se to ošetřit nějakou smlouvou nebo něčím podobným, protože nemůžeme ošetřit to, že když si tam pronajme cvičení s dětmi a podobně, tak jaký si učí vstup v tomto a nedá se ani ošetřit to, kolik hala, za kolik to pronajme tomu určitému subjektu, protože my jsme neumíme vyjmenovat ani ty, kteří by si tam teoreticky chtěli něco pronajímat. Verbálně jsme byli samozřejmě ujištěni o tom, že ty věci, které jsou bohulibé, že by měly zůstat zachovány. Tak to je asi na úvod k tomuto materiálu. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Bylo sice řečeno, že jako ta dotace má být poskytnuta pouze za podmínky, že to získají, že získají dotace MŠMT a hlavně města Prahy, ale v tom usnesení to není, proto navrhuji doplnit bod 2 ještě třetím bodem, a to dotace se poskytne jen za podmínky, že dostal požadované dotace i z MŠMT a hlavně města Prahy. Dobře, já se jenom ještě podívám, já mám dojem, že to je ve smlouvě, ale nedokážu. Jo, kýve na mě pan šéf právního, je to ve smlouvě přímo uvedeno, čili jako já nemám problém s tím dát to usnesení, jestli to není nic proti ničemu, ale v zásadě je to uvedeno ve smlouvě, ukáže vám to pan magistr. Tak, pan zastupitel Petříček. Dobrý den. Já mám jenom takový malý rozpor k tomu, k té struktuře financování té rekonstrukce. Protože tady žádají o tu podporu ze tří institucí, MŠMT, hlavní město Praha a naši městskou část. Když se sečtou ty částky, tak je to dohromady 21 milionů korun, což je zároveň ta celá rekonstrukce i z DPH. Ale pod tím je napsáno, že spoluúčast zajišťuje i ten druhý vlastní, a to ve výši 20%, což je 4,5 milionů. Co se stane s těma penězma, budeme muset do toho vložit, když dostanu všechny ty investice, aby se nad tím jako to účastnil se toho, ty rekonstrukce finanční, ty minimální částky. Rozumím, v zásadě ten součet požádaných dotací je ve výši 21 milionů korun. Milion korun mají buď na účtech, nebo počítají s tím, že to tam dodají. A v zásadě, jestli ještě se bude podílet pan Lenz, nebo nebude podílet, to v tuto chvíli nedokážu říct. Tady jsou vyjmenovány pouze ty žádosti o ty dotace, které dostali. Také to teoreticky nemusí dostat v plné výši, že jo, samozřejmě ty dotace. Jo. Ale co já mám informaci, není ještě na papíře, tak od magistrátu tu dotaci už mají podepsanou smlouvu. Ministerstvo mládeže, školství mládeže a tělovýchovy, tam je to prý na dobré cestě v tuto chvíli. Tak, dále paní zastupitelka Hlikarová. Tak my jsme přesvědčeni o tom, že ta hala určitě rekonstrukci potřebuje a že je rozumné, aby městská část rekonstrukci podpořila ze svých prostředků. Máme tam problém s těmi právními aspekty, o kterých se zmínil pan starosta, a to zaprvé vůbec nemáme problém s tím, komu hala patří, že tam je z poloviny soukromý vlastník, to určitě není na závadu. Ale jako problém vidíme to, že ten soukromý vlastník není účastníkem smlouvy, neboli není nějak zavázán podle té smlouvy postupovat, to za prvé.
Za druhé, není tam žádným způsobem zajištěna udržitelnost. Pan starosta sice říká, že to nejde, ale je to poměrně běžná věc, třeba v projektech podporovaných z evropských peněz, že ve smlouvě je například řečeno, že po dobu 5 let po dokončení rekonstrukce bude to zařízení k dispozici široké veřejnosti za nějakých podmínek. Takže nám jde jenom o to, aby tam bylo ošetřeno to riziko, že po dokončení rekonstrukce, do které městská část opakovaně vložila své prostředky, takže se to stane luxusním zařízením, nepřístupným. Nechť to je luxusní zařízení, to by bude vynikající, ale že nebude přístupné široké veřejnosti, tak jako tomu je dosud. A pokud jde o tu změnu vlastníků, znovu opakuji, že nás to v podstatě nezajímá, kdo jsou ti vlastníci, jde jenom o to, abychom s vlastníky tedy měli vyrovnaný právní vztah. Tady ve smlouvě není nic napsáno o tom, že pokud se změní vlastníci, takže musí vracet dotaci. To není pravda. Tam je jenom napsáno, že změna vlastníků se musí nahlásit, ale nikoli, že se vrací dotace. My se domníváme, že ani to by nedávalo smysl chtít zpět dotace, když by se změnil vlastník. Ale je potřeba, aby ti vlastníci byli ve smlouvě zavázáni, všichni vlastníci, aby byli zavázáni tedy podle té smlouvy postupovat. A aby alespoň po několik let po ukončení rekonstrukce byla ta hala přístupná široké veřejnosti za nějakých přijatelných podmínek. Nepodezíráme ani rozhodně ani sportovní klub Hala Lžiny, ani toho spoluvlastníka, že mají nějaké špatné úmysly, ale pořádek v dobře nastavených smlouvách vytváří vyvážené vztahy a klid pro obě strany. Proto jsme tedy avizovali už před jednáním zastupitelstva, že bychom považovali za rozumné, aby ta smlouva se upravila a teprve potom byla schválena zastupitelstvem. Já jsem připraven, pokud to půjde, nechat doplnit do smlouvy, že v případě zcizení haly dojde k vrácení dotace. To si myslím, pane magistře, že je možné. Samozřejmě nějakým způsobem to tam komponovat můžeme, ale je to určitý problém. Takhle, nemůže tam figurovat nějaká fyzická osoba, to je ten vlastník, já nevím, ten vědění, protože to je dotace, která prostě má pravidla, jo, a to musí být ta na podporu ta nějaké organizace, která se zabývá prostě tou sportovní činností. A to jako fyzická osoba ten vlastník není. Že tam nemůže prostě on jako figurovat. Proto tam figuruje pouze ta sportovní klub Hala Lžiny. On, ten člověk, je samozřejmě v nějakém statutárním orgánu toho sportovního klubu. No s tím zcizením, no, záleží komu to taky zcizil. Jo, tak rozumíte, co si potom, kdo veme na nějakým sportovním klubu hala když zanikne, nebo nějakým, to je poměrně s tím problematické, ale samozřejmě můžeme to tam nějakým způsobem komponovat. Dobře, rozumím, čili z hlediska přidělení jiných dotací není možné tam zakomponovat třetí osobu jako fyzickou osobu. Smlouva je po právní stránce v pořádku, je třeba nebo je možné tam doplnit to, že v případě, že by došlo ke zcizení, ale oni nám dotaci vrátí. Stejně jako to máme, když je přidělena dotace v těch pravidlech, že musí být vyúčtování a podobně, tím, že kdyby nedošlo k správnému vyúčtování, tak nám finanční prostředky musí vrátit. Čili poprosím dopracovat. A ještě ke vstupnému, konkrétní vstupné v té hale ta sportovní hala SK Lužiny nevybírá. Jediné vstupné je vybíráno na zápasy volejbalové extraligy a to ze strany nájemce samostatného právního subjektu volejbal.cz Univerzity Praha na základě samostatné nájemní smlouvy prostor ve sportovní hale. Z toho
vyplývá, že ani nemůžeme my nařídit tomuto subjektu výši vstupného, protože je to vázáno stanovami, směrnicemi, vyhláškami a interními dohody Asociace volejbalových svazů, včetně stanovení vstupného a podle dalších pět oddílů vstupné vůbec nevybírá. Takže to je k tomu zavázání na výši vstupného. Dále pan zastupitel Mrňák technicky. Já bych chtěl jenom říct, že na magistrátu mi bylo řečeno, že to může o tuhle dotaci žádat i fyzická osoba a pan Mareš to potvrdil. Prosím. Že o tuhle žádost jako o sportovní, na sportovní činnost můžou žádat i fyzické osoby. Takhle, pane kolego, já nechci snižovat erudici nikoho, nicméně musím říci, že dostal jsem od vás i celou řadu dopisů a žádostí s tím, že to bylo potvrzeno jak ministerstvem, tak magistrátem a ve finále to bylo jinak. Jo. Takže to ještě řeší. To já vím, to všechno se řeší stále. Pan zastupitel Zeman. Tak brání něco tomu, aby tam byl takový to slovo dát závazek aspoň 5 let to provozovat v příslušném sportovním směru. Sestoupí ve volejbalu z první ligy, no a je to třeba, no. Nebo se tam nebude hrát volejbal a bude se tam hrát basketbal, já nevím. Já fakt nevím, já bych teda takhle, přiznám se, že bych tomu rozumím, já bych nerad šil smlouvu na zastupitelstvu, už jsme jim párkrát takhle ušili a dopadlo to opravdu většinou hezky. Pan zastupitel Murňák. Asi došlo v nedorozumění, že to jakoby, že nemůžou spolu žádat takoby osoby nebo. Rozumím, děkuji za úpravu. Pan zastupitel Zeman. Kdybych se zeptal na jednu věc, jestli tady byla nějaké srovnání s podobnou smlouvou, kterou třeba uzavírala město Praha s novou urgenci, jestli prostě to typově je srovnatelný. To je úplně jiný režim, protože my to dáváme a ono ani na městě nefunguje takovýto typ smlouvy, protože my to dáváme výhradně z výherních hracích automatů, kolonka, dlouhodobě organizovaný sport a v zásadě oni, když si požádají, stejně jako když si Motorlet požádá, že to chce na drezy, tak jim taky přeci neříkáme, dobře, my vám to na ty drezy dáme, ale 5 let budete hrát fotbal, jo. To prostě jsou věci, které v tomhle někde jsou neošetřitelné. Tady v zásadě to stojí tak, jestli jsme ochotní jako zastupitelstvo za těchto podmínek se podílet na rekonstrukci budovy, která je ve vlastnictví někoho jiného. A je jedno, jestli to jmenuje hala Lužiny, která tam má dalšího nějakého soukromého vlastníka, nebo jestli v představenstvu Západu České univerzity volejbal jsou přeci také fyzické osoby. To pak budete už rozdělovat, takže všude zjistíte, že je nějaká fyzická osoba. Že těžko je asi zavážeme k tomu, že dotaci přidělíme pouze v případě, že dál budou vykonávat sport, nebo že tam bude vykonáván sport. To je velmi asi špatně vymahatelné, ale předpokládám, že sport tam prostě vykonávat chtějí. Dále umím si představit, že do té smlouvy zakomponujeme, že v případě, že by došlo ke zcizení té haly, zcizení rozumíme prodej, převod na někoho jiného a podobně, takže vrátí tu dotaci, to si umím představit, že bychom dopracovali nebo dodělali do této smlouvy, ale dále bych se trošku bránil nějaké tvořivosti v smyslu vstupné a podobně, protože nevím, jak velice by to bylo i vymahatelné. Umím si představit usnesení, že pouze za podmínky, že to bude poskytnuto, nebo že tam bude moc chodit veřejnost. No, na ten volejbal přeci veřejnost chodí. Jako přeci tam nehrajou před prázdným hřištěm. Ale asi jim stanovovat, že vstupné bude nejvýše 3 koruny a nejméně 1,50 Kč, to fakt jako neumíme. Jo. Technicky pan zastupitel Braus. Tak já bych chtěl jenom požádat, jestli byste, pane starosto, mohl nějak doplnit tu větu. Vy jste začal o tom mluvit, jak doplníte tu smlouvu a pak jste to nedokončil, tak jestli bychom to nějak mohli, tohleto téma, aby jsme věděli, jak máme vlastně. Doplnit smlouvu o to, že v případě, že dojde ke zcizení haly nebo toho objektu, tak dojde k vrácení dotace. Umíte to, pane doktore, nějakým způsobem v tuto chvíli specifikovat, nebo bude stačit, když to dospecifikujeme do smlouvy? Abych to dospecifikoval do smlouvy, protože to je tak nejjednoduchý, abych to tady nespecifikoval tím způsobem.
na nějaké zcizení a podobně, protože to, když se to dává na nějakou věc, která má plnit svůj účel, ať už je tam vlastní ten nebo onen. Tudíž, že tam můžeme dát závazek, že prostě ta nemovitost bude sloužit prostě k tomu sportu o nějakou dobu, jo, a bez ohledu na to, jestli je tam vlastník T, pan X nebo pan Y, ano. Čili dobře, rozumím, že by bylo doplněno, poskytuje dotaci a tak dále a tak dále. Dotace bude vrácena, nebo takhle. Kdyby to přestalo být ten účel. Kdyby to přestalo ten účel minimálně po dobu pěti let, třeba, já nevím teď střelit od boku číslo, ale řekl bych asi 5 let, dejme tomu. A takto by to tam bylo dopracováno s tím, že detailně to dopracujeme do té smlouvy, asi to nevyřešíme přímo tady na místě. Technicky pan zastupitel Zeman. Takhle už bych souhlasil. Ne, takže bude tam specifikováno, že dotace je poskytnuta pouze v případě, že dalších 5 let tam bude provozován sport. Tak, pan zastupitel Mariček ještě. Asi po 20 technických jsem se dostal ke slovu, takže děkuju. Já bych chtěl připomenout, že to finanční krytí je opět získané po odvod z výherních automatů. A pokud tam budeme dávat takové věci, jako je udržitelnost a další, tak jsme nestandardní, nedáváme to ostatním. Když vždycky máme účtování, proč teda dáváme nějaký nadstandardní věci do smlouvy, opravdu nechápu, to je první věc. Druhá věc, reakce na pana Zemana, který tvrdil, nebo respektive navrhoval toto vyúčtování, respektive, aby jsme viděli, že získali finanční prostředky od hlavního města a všim to bylo MŠMT, tak to je v usnesení rady, tam to bylo. Si myslím, já problém nemám, ale mám problém s tím, že budeme specifikovat tuto smlouvu a specifikujeme všechny. My tady přece máme standardní smlouvy, někomu přidělíme peníze a máme doučtování. A tady někoho nutíme zase do něčeho jiného. Zítra se přihlásí někdo jiný a bude říkat, proč to nemá ten druhý, proč to nemá ten třetí. Takhle, na druhou stranu, je to poměrně specifické, takže já bych se nebránil tomu tam tento dovětek mít. To, že máme, to není v usnesení, ta jedna záležitost, ale je to ve smlouvě, to si myslím, že je v pořádku. Dále bych tam klidně doplnil, že budu dále provozovat sport, ale rozumím panu zastupiteli Marečkovi, že v dalším bodě můžeme dát, že paní Jindřiška Vaničková dostane 50 tisíc, ale pouze případ, že 10 let bude střílet s lukem, jako, že to vrátí. Já tomu rozumím, když to prostě dělám úplně ad absurdum, jo. Takže rozumím, ale tady bych se tomu asi nebránil úplně tam toto doplnit, jo. Takže končím rozpravu a s doplněním, že bude dalších 5 let tam, jo, ještě nějaká pozměna, nějaký protinávrh. Takže pan Zeman chce doplnit usnesení římská 2, přidat bod 3. Dotace se poskytuje jen za podmínky, že dostanou požadované dotace z MŠMT a hlavního města Prahy. Já se omlouvám, mně se to zdá nadbytečné, protože oni si pak můžou sehnat ještě jinde a nebude to z MŠMT, bude to, já nevím, se spolku sejdeme se na Vlachovce. Tady nechal bych to ve smlouvě, do usnesení bych to nedával, respektive nestotožňuji se s tím, čili je to hlasovatelné, budeme hlasovat. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 10, proti 7, zdrželo se 14. Pan zastupitel Pastrňák na mikrofon chce něco asi říct, že se splétl. Takže hlasoval proti, ale zmáčkl pro. Děkuji. Dále, původně navržené usnesení s doplněním ve smlouvě, že pouze za podmínky, že bude provozována sportovní činnost dalších 5 let. A bude to do specifikováno podle právního rozvoju. Takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji.
Bodem číslo 8 je žádost správcovské firmy Ikono změnu účelu využití. Je to... Já už jsem vzal tu lukostřelbu rovnou. Takže 50 tisíc na lukostřelbu. Přeje si někdo doplnit? Nevidím. Pan zastupitel Braus. Já chci jenom říct, že slečna luku ty šípy vystřílí a bude konec. Jo? A žádný takový, že se musí zavazovat další 5 let, to je jiný případ. Děkuji. Pan zastupitel Mariček. Abych chtěl jenom říct, že tady by ta paní neměla 5 let střílet, ale měla by 5 let střílet se stejný šíp, protože je to dotace na šípy. Jo? Takhle, měla by ty šípy, rozhodně by měla ztratit, protože jinak dostane prokurátor. Pan zastupitel Zeman technicky. Kolego, obávám se, nevěci, Petr, ty šípy nevydržej, zvláště bude trénovat vrchovej sport s nima. Všechno. Děkuji, pan zastupitel Nejedlí. Děkuju, asi nebudeme nějak zavazovat teda k tomu, aby možná by bylo dobrý, jako kdyby třeba někdy stavila tady v nějaký základní škole a vysvětlila dětem, jak to funguje s tím střílením těch šípů. Nicméně, jenom jsme chtěli mít tady tu poznámku, rádi podpoříme, jenom když potom budeme řešit v dalším čase třeba některé ty menší dotace, tak mějme možná i ty šípy na paměti. Díky, děláme to proto, že takto požádala, nicméně na školu možná může přijít, já doufám, že nepřijde na zastupitelstvo a začne střílet tady. Tak, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo se jdu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, kdo proti, kdo se zdržel. Žádost Ikonu o změnu účelu využití finančních prostředků z prodeje bytových jednotek v rámci odboru školství. Ono se jedná o 960 000 korun. My už jsme jednou měnili ten účel využití, nicméně v průběhu se zjistilo, že za těch 960 000 jsou tam skutečné havárie ještě důležitější než to, co jsme schvalovali minule. Čili dochází tady k této úpravě, jinak 1 975 000 korun bude využito podle toho původního přeschváleného záměru. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Zeman. Záměr to jistě Bohu líbí a hodný podpory. Problém je trošku některých těch věcech, co tu jsou. První věc je to, že návrh usnesení líbí, že jak se má udělat ty opatření, jsou vedeny v příloze. Druhá věc je tak, když srovnáme ty opatření v příloze uvedená, tak zjistíme, že zhruba 300 000 nebylo na co má být použitý. Prosil bych tady o vysvětlení. A si třetí věc bych se zeptal, ale to by skvělo, kdyby nám mohli s IKON dát třeba přišel zbyt o informaci, jaký vytváří systém průběžné údržby oprav školských budov. No, já vám to v zásadě můžu dát hned, to závisí to vždycky na penězích. Prostě. To prostě tak je, to je realita. Plán je samozřejmě hotov a teď nerozumím tomu, že nesedí usnesení, návrh částky v usnesení se součtama těch tabulek. Když sečteme to, co je tady v tom dopisu z IKONu, tak tam je částka zhruba 300 000 menší než těch 960 tisíc, kteří chtějí na to převíst, tak mě zajímá, na co těch dalších 300 tisíc chtějí převíst. A potom v tom usnesení není odkaz na tu přílohu. Jo, takže rozumím. Teď mi to tady bylo řečeno, zhruba 600 tisíc korun jsou věci, které již byly zrealizovány a nebo jsou nutné udělat a těch 300 tisíc, co tam nevychází, rezerva, co předpokládáme na ty nutné havárie, nebo na ty havárie, které tam pravděpodobně v nejbližších dnech nastanou. Jo. Ještě pan zastupitel Zeman. V tom případě by se dal správně a tomhle smyslu doplnit, že to je 30 000 rezervované havárie, které se předpokládají a v tom usnesení by měl být v případě odkaz na tu přílohu, protože
No, my žádáme celkový převod této finanční částky, změnu účelu a úplně tam nespecifikujeme, nebo velmi obtížně by se specifikovalo, že už dopředu víme, která havárie nastane. Jo. My teda tušíme, protože když se udělá průzkum odpadů, takže ještě teď na určité škole prostě neteče odpad, ale bezpečně víme, že prdne do 14 dnů, což prostě podle toho průzkumu je reálné, tak to tam asi budeme blbě psát a další zastupitelstvo je za 2 měsíce a do té doby nám v té škole prostě potečou ty, že jo, co si budeme povědět. Já jsem tam šéfa EKA, jestli je možný to jakoby rozdělit takhle v tom návrhu usnesení. Dobrý den, já si myslím, že to je naprosto správně, jak je to tam prosím vás uvedeno. Jenom krátká rekapitulace. IKON ušetřil v loňském roce 2 miliony 900, to známe. A vy jste odsouhlasili v prosinci převod této částky na předem definované akce, to taky známe. Teď se v průběhu vlastně těch 4 měsíců staly havárie, které byly nutné udělat a nyní se musí finančně vykrýt. Takže zaplatíme 600 tisíc a 300 tisíc tam zůstává jako rezervu na další havárie. To taky známe, to znamená, že já si myslím, že a souhlasím s panem starostou, my nemůžeme předem definovat na co. Zkrátka my definujeme, že 1 900 000 bude na ty konkrétní akce, které zbyly a těchto 900, já nevím, kolik tam zbývá, je na ty nepředvídatelné skutečnosti. A nezavázoval bych se skutečně jako k nějaké bližší definici, kdy, na co, která havárie. My to teďka nevíme. Přičemž za 600 tisíc již bylo uděláno, protože ty havárie skutečně vznikly a čeká se na proplacení faktur, které již jsou vystaveny. A vy, pane zastupitele, navrhujete, abychom ten zbytek pomenovali a řekli nepředvídatelné havárie na ten zbytek. Já s tím nemám problém, že bychom dali schvalovat částečnou změnu využití 600 tisíc a ten zbytek na nepředvídatelné havárie, jestli je to... Teď je otázka, jestli prasklá zářivka je havárie. Správně napovídá paní místostarostka, protože zase budeme specifikovat, ano, havárie, když teče voda, jestli havárie, když někde vypadne zásuvka. Máme tady 21 školských subjektů, těch 300 tisíc opravdu není žádná extrémní částka a když to budeme specifikovat, tak nevím, jestli skutečně havárie je prasklá zářivka, kterou musíme nechat vyměnit. Takže bych se přimlouval za to nechat to skutečně takto. Nebude topit radiátor, havárie to není, nebo nesplachuje záchod, ale opravit se to musí. Je to havárie, není to havárie, je to prostě potřeba udělat. Tak, dále pan zastupitel opatřil. Dobrý den, děkuji za slovo. Tak já navážu, protože mám k těm zářivkám taky něco. Poprosil bych o specifikaci dvou položek, které jsou, přijdou mi malinko nekonkrétní díky tomu, může být ta částka v obou položkách okolo 40 tisíc buď v pořádku nebo nadsazená. První nesvítí třída, první A vzešle mohylová a druhá výměna zářivek v kuchyni v mateřské škole Vlachova. Chtěl bych pouze se ujistit o tom, že jde o výměnu osvětlení komplexního jakožto celých zářivkových těles, že nejde o 40 tisíc na zářivkové trubice, které jsou otázkou 100 korun. Děkuji. Chápu, poprosil bych šéfa IKONu o vysvětlení, protože tady v té tabulce je napsáno 12 kusů nových zářivek a částka je tam z DPH 42 tisíc, tak předpokládám, že to bude vysvětleno. Dobrý den, samozřejmě jde o výměnu celého osvětlení, protože neodpovídá normám, takže tam se mění celý ty světla. Většinou tyhle ty opravy, co tam jsou na základě požadavků a prohlídek škol, kde hlásí i ředitelé opravy a potom vycházejících z revize, které skončily v loňském roce. Revize elektro a tak dále. Děkuji. Pak zde byl ještě na ty zářivky a pak ještě jsem zaznamenal, byl ještě jeden dotaz na konkrétní věc, pane zastupiteli. Nebo stačí takto? Ne, to byly obavory se dopravy.
Děkuji, děkuji. Děkuji technicky, pan zastupitel Pastrňák. Děkuji za udělené slovo, já budu velice krátce hovořit. Já jsem chtěl upozornit na obhajoby správcovské firmy IKON. Hned na tady ty první tabulce, co je tady, mají uvedeno třeba u MŠ, Mateřská škola Chlupova, výměna 10 kusů a tady mi napsáno zářivkových trubic. Jo, a je to 1800, což normálně 180 Kč, ta trubice opravdu stojí, takže tohle, když se pak vyme, tak to z toho vyplývá, že to jsou výměny celých svítidel. Ne, chápu, ale ten dotaz pana zastupitele byl samozřejmě zcela legitimní. Ono do té tabulky se to nikdy úplně vyspecifikovat nedá, když je tam prostě v závorce výměna 12 zářivek, tak je to naprosto logické a absolutně to chápu. Tak, dále do rozpravy se nikdo nehlásí, budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je technické zhodnocení budovy, předávací protokol, tím, že jsme ji zhodnotili rekonstrukcí, navýšila se ta cena, tak je potřeba do určitýho pořádku to uvést. Otevírám rozpravu, kterou uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Dále je dohoda o zániku závazku ze smlouvy o poskytnutí finančního prostředku pro Borumejky. Poprosil bych jenom, jestli stručně může uvést pan místostarosta Jaroš, tam se jednalo o to, že já jsem se i na radě ptal, jestli tím končí poskytování služeb Borumejkami, ale asi byste se ptali taky, takže nechám jen to vysvětlit. Takže dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Jedná se skutečně jenom o legislativní změnu, to znamená, že musíme tu stávající smlouvu ukončit, prostředky jsou vyčleněny v rozpočtu a ta smlouva bude dále pokračovat s tím, že u těch Borumejk se nám podařilo i na letošní rok zajistit ještě o jedno sociální lůžko navíc. Tak já děkuji za vysvětlení, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro nikdo, proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Dále jedenáctka jsou dodatky k úplnému znění zřizovacích listin mateřských základních škol a domů dětí a mládeže. Otevírám k tomuto rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, kdo se zdržel? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 12 jsou případy projednaná v konci škodní a pro likvidaci majetku. Očekávám, že k tomu se rozvine poměrně dlouhá diskuze, zejména v otázce těch částek, které tady jsou. Jedná se o účetní operaci, ty projekty jako takové samozřejmě nikde nezmizí, my můžeme dál použít. Nicméně můžete se ptát, proč se tady třeba dělal projekt bazénu a podobně za takové peníze a nakonec se nezrealizoval. To je realita v tom, že máme celou řadu projektů i z minulosti, které jsme měli připraveny, nezrealizovali. Na druhou stranu měli jsme je připraveny a získali jsme na ně dotace. Kdybychom je připraveny neměli, tak se nemůžeme ani přihlásit. Teď třeba konkrétně se jedná o to, že bylo vypsáno, byly vypsány tituly na možnost přístavby například z centra pro seniory Lukáš, ale podmínkou bylo mít například územní rozhodnutí, které neuděláte dřív jak za půl roku. Takže některé ty věci tady prostě jsou v šuplíku, dali by se možná ještě využít, nicméně účetně po těch letech, které tady leží, tak nám to bylo doporučeno auditorem, aby z účetní evidence byly odepsány. To je asi to, co k tomu můžu říct, jestli chceme diskutovat na tím, co bylo, co mělo být sportcentrum, co měl být školní bazén, tak samozřejmě se tomu nebráním. Tak, pan zastupitel Zeman. Nemám problém s tím, že byly vypracovány některé projekty, které jsme nepovedli zrealizovat. To se ho stává a s tím asi mnoho neuděláme. Myslím, že ani vedení Prahy 13 toho nemá radost. Zaráží mi ovšem to, že část těch projektů dokumentů se má zlikvidovat. Přitom oni většinou určitou hodnotu mají jako
tomhle směru bych byl rozhodně proti. Třetí věc je charakterizovat tak, že jako slyšel jsem něco, že to chce nějaký učení předpis, teď slyším, že to chce audit. Jako jsem tím trošku jako zmaten. Jak to tedy je, se ptám. To, je to tak, že to chce audit na základě účetního předpisu. Nás na to upozornil. Já jenom poprosím pak pana Mareše, aby konkrétně řekl, jaký je to účetní předpis. A nejedná se, prosím vás, o likvidaci těch materiálů, to znamená, že to není z kartačky, zůstává to tady, je to jenom odpis těch materiálů, účetní odpis, fyzicky to tady samozřejmě zůstává. Bylíčko a prostě dvě atria. Já myslím, že z toho provozu se má zlikovat, protože předpokládám, že zastarání pouze dílčí. Já bych s dovolením teďka v tom mezičase v tom jenom poznamenal, půjdu odzadu, jestli odborný útvar navrhuje, že třeba teďka tady školní dělna Brdičkova, jestli ten dokument má být likvidován, pokud mezi tím už tam ta jídelna byla předtím udělána, to znamená, že tento dokument je nadbytečný a opravdu starý, tak to je jedna věc. Druhá věc je, veškeré tyto dokumenty z účetního pohledu jsou vedeny na takzvaném hmotném a nehmotném nedokončeném majetku. Nebudu vás zatěžovat, jsou to syntetické účty 041, 042. Tyto účty jsou předmětem každoroční inventarizace. Inventarizaci musíme dělat ze zákona o účetnictví, zákona 563/91. A teď se dostávám k tomu nejdůležitějšímu, že tento zákon ve svém paragrafu 7 odstavec 1 hovoří o tom, že účetnictví má věrně zobrazovat stav majetku v té fyzické podobě a na účtech. To znamená, to je to, co nám v podstatě vytýká auditor, že my při inventarizaci inventarizujeme tento nedokončený majetek, my ho zjišťujeme, ale netvoříme k tomu opravné položky, protože víme, jestliže byl například nějaký projekt udělán před 5 nebo i více lety, tak tento projekt nemůže mít tu hodnotu, kterou bychom za něj zaplatili dnes. Takže ptáme-li se, podle čeho je to paragraf 7, odstavec 1 zákona 563/91 o účetnictví, který potom dále ve svém paragrafu 29 a 30 hovoří o tom, že takovéto syntetické účty jsou předmětem a podléhají inventarizaci. Děkuji. Děkuji, dobré dopoledne, dámy a pánové. Já předpacnul jsem se vrátit, takže předám. Takže já jsem zjistil, jak to je. Samozřejmě komise se může nad něčem usnést, komise se usnesla i na nějaké fyzické likvidaci z důvodu toho, že projekt je zastaralý a podobně. Já bych navrhnul, protože usnesení rady a zastupitelstva je nadřazené tomuto, tak aby to bylo pregnantní, takže skutečně dochází pouze k účetní likvidaci, k odpisu, ale nedojde k fyzické likvidaci. Takže požádal bych, aby to vzala na vědomí i komise škodní a pro likvidaci majetku s tím, že nedojde k fyzické likvidaci, bude to tady. To k tomu dotazu pana zastupitele Zemana. Paní zastupitelka Arnoštová. Dobrý den. Já v této věci mám určitou vzpomínku, protože vycházím ze skutečnosti, že když byly zadané ty projekty v té částce, takže i v té částce, nebo teda ty projekty bylo zaplaceno. Takže mám k tomu tu připomínku, bohužel teda kritickou v tom smyslu, že mi to připadá taková přehlídka amatérského spravování svěřených, tedy cizích peněžních prostředků, které by měly být vydávány s určitou zodpovědností a hospodárností, a vědět, jestli ta určitý projekt je potřeba a jestli je vůbec realizovatelný. V této oblasti mi trošku chybí víc používat ten tzv. Selský rozum, který si myslím, že velmi dobře funguje v oblasti, když se investují ne cizí prostředky peněžní, ale vlastní, kde teda funguje velmi dobře.
Ještě bych chtěla jenom říct, že možná si řeknete, že po bitvě je každý generál, ale už jenom z těch určitých názvů některých projektů vychází nebo vyplývá, že tyto projekty spíš spadají do kategorie science fiction. Děkuji. Chtěl bych říci, že ne všechny spadají a spadají do science fiction, nebo některé z nich možná ano, ale to se zdá v tuto chvíli, protože všechny ty projekty schválilo zastupitelstvo, za to já se nechci nějakým způsobem schovávat, ale ty záměry schváleny byly. Například sportcentrum za Haldou v centrálním parku, tak bylo projednáváno v době, nebo začal se ten projekt tvořit v době, kdy tady byla nějaká vize Prahy olympijské a podobně. Například školní bazén ze Šejánského původně vzniknul jako nějaké koupaliště, které se potom koupaliště venkovní, které se posléze ukázalo jako neakceptovatelné v areálu školy, spadly do toho nějaké normy a podobně. A postupně to narostlo. A já musím říct, že za to k tomu se samozřejmě hrdě nehlásím. To je prostě realita, to tak je. Nicméně možná tady mohlo být zase na druhou stranu ty projekty, které byly zrealizovány. Tady je samozřejmě zlomek toho, co zrealizováno nebylo, ale daleko víc projektů, které jsme měli připraveny v šuplíku, zrealizovány byly. Například dělali jsme projekt na rekonstrukci několika jídelen. Některé z toho prostě vyšly a některé nevyšly. Vždycky to záviselo na dotaci. Tady vidíte jenom tu, která nevyšla. To samé přístavby škol a podobně. Některé vyšly, některé nevyšly. Vy tady vidíte ty, které nevyšly. Rekonstrukce vnitrobloku Petr Žilkova Nušlova. Celá řada vnitrobloků vyšla, protože jsme prostě ty projekty hotový měli. No a tahle nevyšla. Samostatná kapitola je dokumentace k inženýrské činnosti Společnosti západního města, která je tuto chvíli v likvidaci. Ta projektová dokumentace tady samozřejmě je, ta nikdy nezmizela, tu máme. Ale jestli využita bude nebo nebude, to nevíme, ale dá se předpokládat, že pravděpodobně ano, protože ty komunikace, které tam jsou navrženy podle územního plánu a byly na ně udělány tyto projektové činnosti a podobně, tak tam nějaké době budou. Ale říkám, je to věc názoru, spoustu těch věcí, které tady právě nevidíte, nebo valná většina, jsou ty, které zrealizovány byly, a tohle je výčet těch, které prostě zrealizovány nebyly. Ještě paní zastupitelka Arnoštová. No, já jenom právě bych chtěla jenom apelovat právě při správě těch cizích svěřených peněžních prostředků na ten celský rozum. Děkuji. Samozřejmě, tomu rozumím. Děkuji, pan zastupitel Braus. Děkuji. Já bych snad, aniž bych dělal nějaké velké řečnické cvičení kolem tohohle, řekl, to je debata, která už tady běží asi 7 nebo 8 let. S různými představkami, takový evergreen okolo vlastně projektování. A musím říct, některé ty myšlenky v podstatě nejsou špatné. Jo. Problém je v tom, za jaký konec se to potom třeba v některých případech vezme. Myslím si, že úplně typický příklad toho je ten bazén. A myslím si, i to s sponsorem poněkud, protože samotná myšlenka využít nějakým způsobem ten pozemek je dobrá. A teď jde o to, kudy to potom kráčí, že jo. Jako bazén je takový projekt, my jsme se na to byli podívat tady s kolegy, který je podle mého názoru naprosto nepoužitelný dál, jo. To je prostě megastavba, která se nedá žádný způsob použít. Ohledně sportcentra, tam si myslím, že snad mohl předcházet před zadáním toho projektu nějaký solidnější geologický průzkum, který by třeba řekl, že se tam nedá postavit sportcentrum. Nevím, teďka v této chvíli. Ale možná by se třeba tyhle prostředky dali tímhle způsobem ušetřit. Tam, kde se jedná o rekonstrukce vnitrobloku, tam to jasně chápem, tam prostě to musí být třeba připraveno do fáze stavebního povolení, aby se vůbec mohlo požádat o dotaci, nakonec to skončilo v tom fondu pro evropské záležitosti, takže tomu rozumíme. A to, že se to musí odepsat teda jako z účetnictví, to je taky jasné. Takže děkuji. Děkuji. Dále pan zastupitel Nejedlý. Děkuji. Já v zásadě za mě dost podobně, co tady říkal pan Praus, takže bych to nechtěl úplně opakovat. Možná i na zvážení, s ohledem na to, tak
tady tyto věci jsou prostě budou odepsané, budou pryč. Nicméně i právě při té přípravě těch projektů možná by stálo za to mít opravdu nějakou inkluzivnější diskuzi o tom, co na těch konkrétních místech tady chceme, co chtějí občané, může to být možná i do budoucna nějaké memento toho, jakým způsobem k tomu přistupovat. Možná za mě dotaz, jestli, protože tady pan Prahu zmínil, že z jeho pohledu si myslí, že některé ty projekty prostě už opravdu nejsou možné, jestli má rada představu o tom z těchto, že něco realizované bude, nebo to je, budeme to mít v šuplíku, to bude skvělé, ale co z toho, jako byla vlastně ta šance nějaká tam je, aby došlo nějakému naplnění případně. Díky. No, v zásadě to, co víme, tak například hřiště Kůncova by se pravděpodobně do budoucna zrealizovat mohlo, ale bude to zase záviset, a to vždycky závisí na tom, jaké jsou vypsané dotace a jaký je ta lhůta na to podání jako takové. Že oni jsou v zásadě realizovatelné téměř všechny ty projekty, když Evropská unie, ale ne za naše peníze, proto jsme je dělali, abychom byli připraveni na to, že si šáhneme pro peníze z jiných zdrojů, a to tak děláme. Žádný z těch projektů není realizovatelný za peníze městské části, to říkám na rovinu. Žádný z těch projektů, ale takto to bylo i připravováno. Dokonce pokud Evropská unie vypíše za grant nebo peníze na realizaci bazénu pro vodní povol a skoky do vody, tak jsme připraveni, protože to zrovna je možnost, ale já nevím, jestli to vypíšou nebo nevypíšou. Každopádně vlastně žádná z těch věcí nejde ze stolu. Můžeme si tady říkat, co skutečně reálné je nebo reálnější. Na druhou stranu, to, co někdy je vypsáno z Bruselu, tak člověka překvapí tak, že možné je téměř všechno. V tuto chvíli si myslím, že ve vztahu k hlavnímu městu je možná ta koncovka. Další věci nevím, ale vždycky totiž to závisí přeci na tom, když vy komunikujete verbálně se zástupci hlavního města, případně ministerstev, a oni vám verbálně řeknou, pravděpodobně se budou vypisovat dotační tituly na koupaliště. Zkuste se na to připravit. No a pak proběhnou předčasné volby, případně se změní koalice na hlavním městě a v tu chvíli se vypisuje něco jiného. Takže vy nikdy nedokážete přesně říct, co bude, takže my můžeme mít širší diskuzi na to, co bychom si představovali. Na druhou stranu je to takové to, co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice. My můžeme mít představu jakoukoliv, ale pokud se nevejdeme do těch dotačních titulů, tak máme smůlu a nemáme finanční prostředky na to, abychom to realizovali my, protože naše vedlejší hospodářská činnost a příjmy jsou samozřejmě diametrálně odlišné, například proti Praze 1 a podobně. To je realita, tak toto je. A víc k tomu asi v tuto chvíli vám nebo nejsem schopen říct. To samé, projektová dokumentace k fotovoltaické elektrárně na objektu radnice. To bylo v době, kdy měl projít nebo procházel sněmovnou ten zákon o, teď se tomu říká, solární baroni a podobně. Pak když to najednou ruplo, tak se samozřejmě radnice lekla vůbec do tohohle z toho se přihlásit, protože nikdo netoužil být za těch zvýhodněných podmínek, mít tady 4 panely na střeše a být, že radnice prostě hnízdo solárních baronů a podobně. Prostě ty věci jsou velmi těžko predikovatelné. Technicky pan zastupitel Zeman. V jedné věci by možná stálo za to vyvíjet větší tlak na zastupitelstvo hlavního města Prahy, jednak aby Praha líp hospodařila a pak by bylo víc na dotace, a druhá věc, aby při rozdělování dotací i včetně těch systémů, jak to tudíž nekašlal na městské části, protože ono jako, když tady máme letos účet, kde máme mezi 12-13% vlastních příjmů, je to sice líp než těch necelých 10, který byly za rok 2014, ale je to naprosto zoupalý všechno. Pane zastupiteli, na co chcete tlačit? Já myslím, že pod dost velkým tlakem jsou, ale úplně jiný. Takže možná, kdybychom tady měli teďko projektovou dokumentaci na to, že tady vystavíme v úvozovkách kliniku, tak na to ty prachy dostaneme, ale to jsme nemohli vědět ještě před 14 dny, že to bude jedna z podmínek. Jo? Takže tohle je prostě ukázka toho, jak se to špatně predikuje. Pan zastupitel Drábek.
Já bych chtěl jenom doplnit pana starostu v oblasti té predikce toho, jaká pravidla budou platit pro konkrétní dotační tituly. Dobře víme, že z Evropské unie se totožný projekt v jednom roce z hlediska uznatelných nákladů tváří úplně jinak a je posuzován úplně jinak než rok další. To se týká i těch projektů. Jednou je to uznatelný náklad, příště to není uznatelný náklad. Pokud někdo je schopen z křišťálové koule to ověštit, tak ať nám poradí. A my máme. Pan zastupitel Pastrňák. Já děkuji ještě jednou za slovo. Já jsem chtěl jenom pozornit tady k té debatě, jak tlačit na magistrát nebo netlačit a co s těma projektama. Já bych teda upozornil na jeden projekt, který tady ruku v ruce naprosto všichni se snažíme podporovat, a to je Dům pro seniory. A když se na to podíváte, jak to vypadá, nebo to pamatujete si tu posloupnost, že jednou máme slíbený dotace, pak ty dotace nepřijdou, pak nám slíbí pozemek, pak řeknou, že pozemek nebude, a tak to tady furt dokola. Ale taky jsme to nedali do odepsaného, i když časově, co je, tak už by to tam pomalu dávno mohlo být. No. V zásadě dnes se dotace mění s osobami a obsazením. Pan zastupitel Murňák. Mě by zajímalo ještě, jestli třeba nejde ta studie na to západní město prodat těm investorům, co tam budou stavět nakonec tu infrastrukturu, nebo jestli už je to zastaralý, tak z hlediska stavebního zákona, nebo že už to ani prodat nejde třeba. Já jsem dokonce dostal i nějaký předběžný dopis, že by IKEA eventuálně měla zájem o odkup, jenomže tam bychom se zbavovali toho, že nemáme vliv na to území, tím, že tam vlastníme pozemky, ale aspoň jsme vlastníci těch projektových dokumentací a těch územních rozhodnutí, tak tam můžeme do toho hovořit, případně máme na to vliv. Jo. Čili já bych se, myslím si, nerad toho zbavoval a každopádně hodnota toho, oni nenabídli cenu zatím. Jo. Pak se už ani nevozvali, to by bylo zase předmětem jednání zastupitelstva. Myslím si, že by nebylo úplně taktické se té projektové dokumentace, která se účetně odepisuje, tak se jí zbavovat fyzicky a těch všech práv z toho plynoucích. Tak dále k odpisům, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat. To zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 21, nikdo proti, zdrželo se 9, bylo přijato, děkuji. Dále 13. Návrh na zvýšení měsíčních odměn na výkon funkce neuvolněným členům zastupitelstva. Vychází to z příslušného zákona, čili dochází tam navýšení, vidíte, v řádech desítek, někdy stovek korun maximálně tu člena rady. Jsou to neuvolnění členové. Maximálně u člena rady je to 250 korun. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel, všichni. Pro jeden se zdržel, děkuji. Dále veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace ve výši 210 000 Kč od hlavního města, kde je vyměněno usnesení k tomuto materiálu. Já bych tam poprosil pana předkladatele, aby vysvětlil, kde je změna v tom usnesení. Děkuji. Tak dobrý den ještě jednou, vážené kolegyně, vážení kolegové. Ta změna je v tom bodu, v bodu Římská tři ukládá, tam se jaksi většinou ty smlouvy podepisuju já, ale v této případě to musí podepsat pan starosta a kolegové na sociálním odboru tam napsali mě, to znamená místo mě tam bude pan starosta podepsat tu smlouvu, takže za toto pochybení úřednické se všem omlouvám. Děkuji. Děkuji za upřesnění, otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, proti nikdo, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Bodem číslo 15 je další vlna, to znamená šestá vlna prodeje nebytových jednotek, včetně spoluvlastnického podílu. Tak jak už jsem říkal při schvalování programu, tak je to proces, který probíhá za podmínek, které byly schváleny tímto zastupitelstvem. Máte před sebou seznam, chtěl bych říct, že vždy dochází za
prodej za odhadní cenu dle znaleckého posudku a vyšší. Nikdy samozřejmě nejdeme níže a vysí to na úřední desce, čili probíhá to maximálně transparentně a já otevírám rozpravu. Takže mi na sobě Kalika, prosím. Tak já bych chtěla říct, že my jsme od začátku nepodporovali prodej nebytových jednotek, zejména těch volných, protože se domníváme, že není moudré zbavovat se veškerého nemovitého majetku. A pokud je tady o ty konkrétní prodeje a nakonec i ty prodeje, které nebytových jednotek volných, které byly schváleny v několika předchozích vlnách, tak ty ceny jsou prokazatelně nižší, než jakých cen je možné dosáhnout na trhu. To znamená, že podle našeho názoru ty prodeje jsou pro městskou část i finančně nevýhodné. Obálková metoda je asi fajn, ale stačilo by, kdyby se někdo, kdo se zabývá těmi prodeji na radnici, tak kdyby se podíval, za jaké ceny se obdobné nebytové jednotky, nebo dokonce ty též, které městská část nedávno prodala za nějakou cenu, tak za jaké ceny se prodávají na trhu. Ty ceny na trhu jsou trojnásobné až čtyřnásobné, takže podle našeho názoru jsou to transakce nevý ekonomicky nevýhodné pro městskou část. Dobře, děkuji. Tak já k tomu. Já takovouhle informaci, přiznám se, nemám, nicméně podle usnesení zastupitelstva, které tady už máme vlastně historicky, se prodává těm, kteří jsou stávající nájemci za cenu odhadní, což bylo to usnesení, a bylo to vedeno tím, abychom nepoškodili stávající nájemce, to znamená lidi, kteří podnikají v těch prostorách, tatéž strategie byla zvolena při prodeji bytů. Jakmile je ten prostor volný, tak se to zveřejňuje na vývěsce. To znamená, že v ten moment nastává soutěž a může se o ní přihlásit kdokoliv. Já si upřímně řečeno neumím představit jiný způsob než toto transparentní řešení, kdy jste hovořil o obálkové metodě. To jako obálková metoda není úplně obálková metoda. Tohle je veřejné zveřejnění záměru prodeje, kde je uvedena cena minimální a každý může nabídnout více. To znamená, byly by takový přetlak, že by skutečně docházelo k tomu, že to je podhodnoce, jak by se to přece koupili ty lidi, kteří v tom domě bydlí, respektive z mého hlediska logicky členové těch družstev nebo těch společenství vlastníků. To znamená, že pak, když je to řádným způsobem vyvěšeno, řádným způsobem se přihlásí zájemci, komise potom nezbývá nic jiného, než akceptovat nabídnutou cenu a podle toho dále postupovat. Vzhledem k tomu, že se tímto způsobem prodává 111 jednotek a dnes se tady bavíme o prodeji tuším 8 z nich, tak my vlastně, tak jak už vlastně hovořil o tom pan starosta úvodem, kdy jsme na to narazili při diskusi o čerpání rozpočtu, tak skutečně nelze měnit pravidla za pochodu. O tom, jestli je pro městskou část výhodné investovat v rámci společenství vlastníků do společných prostor a následně vlastně mít ty prostory nevyužité a tímto způsobem z mého hlediska poněkud plýtvat penězi, anebo jestli je lepší se těch prostor zbavit, protože se jedná zejména o prostory, které jsou sklepní nebo prostě nejsou nějak solidně využitelné. Já se obávám, že většina z nich není vůbec využitelná nějakým reálným způsobem, tak to samozřejmě je potom úhel pohledu. My jsme tuto strategii předložili zastupitelstvo se v té době tím souhlasilo a jak říkám, tohle je realizace něčeho, co tady probíhá už dlouhou dobu. Já bych tady skutečně znovu upozornil pouze na to, že je to z mého hlediska zcela transparentní proces, do kterého skutečně se může přihlásit každý a spekulace o tom, že někdo to kupuje a pak to draze prodává, já nevylučuju, samozřejmě, může se stát, že skutečně někdo má nějaký bohulivý obchodní záměr a skutečně realizuje tam business plán s tím, o čem nic neuděláme. Protože to, že to vyvěsíme a v zásadě na to velmi, velmi transparentně upozorníme třeba i ty prostřednictvím zprávce, i ty stávající členy toho SVJ, tak myslím, že víc pro to asi udělat nelze.
Dále technicky mají osoby taková množstvá. Já jsem právě měla jenom poznámku k tomu, co jste teď asi řekl, jestli ty vlastníci, kteří tam bydlí, jestli mají nějakou jakoby předinformaci o tom, že se tam budou prodávat ty jejich nějaké nebytové prostory, protože je možný, že když to jde tou klasickou cestou, tak samozřejmě visí to někde měsíc nebo 14 dní, ten dotyčný nebo dotyčná může být někde jinde, ale prostě to propásne, protože z vlastní zkušenosti vím, že naše SVD, když třeba prodáváme, nebo jsme prodávali, nebo se snažíme pronajmout nějaké tyhle ty nebytové prostory, tak většinou možná nespravedlivě, ale upřednostňujeme nebo mají tu informaci prvotní právě ty členové SVJ nebo členové bytového družstva. Děkuji. Ano, my samozřejmě nemůžeme někoho upřednostnit, ale tu informaci, která je v tu chvíli veřejná, tak na tu upozorňujeme. Nikoli předčasně. To by bylo znevýhodnění těch ostatních a to si jako řádní hospodáři nemůžeme dovolit. Ale jakmile ta informace veřejná, tak se jim ta informace dostane samozřejmě. Dále se hlásí pan Světa Nejedlý, prosím. Děkuji, já bych jenom zopakoval to, co už jsem zmiňoval v bodě 2, tuším. A to, že samozřejmě chápeme, že je zde nějaké usnesení zastupitelstva, je to nějaký proces. Nicméně opravdu bych zde rád, aby zazněl ten názor. Myslím si, že to není nějak opět skandální, ale věc praxe. Na městské části není moc míst, moc prostorů, kde můžou potenciálně lidi se například setkávat a různé aktivity. Myslím si, že některé tyto nebytové prostory, ne nutně všechny, je rozdíl, jestli se jedná o kočárkárnu nebo jestli se jedná o sklepní prostor, ale i sklepní prostory jsou využívány často, tak k některým aktivitám můžou sloužit. Myslím si, že do budoucna by bylo dobré, kdybychom toto nějakým způsobem, jde to samozřejmě i rozdělit, jaké ty nebytové prostory jsou potenciálně zajímavější nebo ne. Nicméně jsme toho názoru, že některé z těch nebytových prostor opravdu mohou, v případě, že by městská část byla schopná je nabízet nějakým způsobem k různým činnostem, například občanských spolků, tak tam je potenciál a myslím si, že i s ohledem na zkvalitňování života v naší městské části. Toto je téma, které bychom měli do budoucna nějak trošku možná i systematičtěji řešit. A samozřejmě chápu, že už tady je nějaký proces, který teďka končí, ale myslím si, že tady to chceme zdůraznit a my jako obvykle se tím to budeme teda zdržovat. Děkuji, já vám rozumím jenom na vysvětlenou. Co se týče toho, jak jsem říkal, něco vyčlenit, tak to skutečně teďko jak se nelze, protože ten proces je již v chodu, toho se sám konec konců poznamená. Jenom chci upozornit na to, že ty prostory, konkrétně třeba ty, o kterých dnes hlasujeme, jsou skutečně v suterénní místnosti, prakticky bez oken, bez sociálního zařízení. To znamená pro společenskou činnost nebo pro nějakou takovou aktivitu, které jistě rozumím a souhlasím s váma v tom smyslu, že tady není dostatek prostor nebo v městské části, která je v nové výstavbě, není dost vhodný prostor, které by se jistě dali společensky nebo jakkoliv v hudebě. Pan starosta potřebuje zkoušet někde na bicí třeba nebo tak. Dali využít, ale opravdu tyhle prostory pro to hodné nejsou. To je jedna věc. Druhá věc, chci upozornit na to, že v moment, kdybychom ty prostory jakýmsi způsobem se pokusili jako městská část použít k, řekněme, i k věcem, které bychom rádi realizovali a které by znamenaly jakousi frekvenci návštěvnosti v tom dotyčném prostoru veřejnosti, to znamená udělat tam nějaké centrum pro v zásadě za to pro cokoliv, tak máme revoluci v těch SVJčkách. My jsme ty SVJčka, respektive ty byty prodávali lidem proto, aby se hezky žilo, a ne proto, aby jim zkomplikovali život v tom smyslu, že jim do baráku poleze i byť s naším souhlasem a s naším vědomím 50 lidí, kteří tam budou co si provádět. Ale znovu opakuju to čistě na teoretické bázi, tato diskuse, protože se jedná o prostory, které z tohoto hlediska nejsou k takové aktivitě vůbec určeny, nebo nejsou zejména k takovýmto aktivitám určeny. Jakmile tam není sociální zařízení, není tam voda, není tam okno, některý třeba je, ale je to skutečně veliký problém. Ale jak jsem správně řekl, je to teoretická diskuze, naprosto chápu, že jak si máte námitky proti tomu primárnímu usnesení, kde už je historický, ale prostě teď s tím procesem skutečně nemůžeme nic dělat. Technicky pan Osobitel, Pastrňák, prosím.
Já děkuji opět za slovo. Já jsem chtěl upozornit na to, co už tady teďka pan kolega Zeman ve stručnosti řekl. Já jsem chtěl upozornit na to, že ty prostory jsou na něco skloudovaný. Kdyby se měly skloudovat na to, aby se v tom mohly konat nějaké společenské akce, je potřeba k tomu dle hygienických norem, jo, je to musím zázemí, všechno to na to, ale v první řadě hlavně je k tomu třeba souhlas toho SVJčka. Protože městská část obytovinou je členem toho SVJčka. Tak když se musí vyžádat posud provolání SVJčka, si tím bude souhlasit, že se to překolabuje na něco jiného. Takže děkuju, já jsem to trošku s nadsázkou provolal, že bychom měli evoluci v těch SVJčkách, ale samozřejmě kolega Pastr nějak má pravdu, technicky by to probíhalo takhle, byli bychom přehlasováni jako účastní, jako člen SVJ a ve výsledku by to k ničemu nevedlo. Pan zastupitel Mareček, prosím. Jsou mladou technickou, ta přišla pozdě. Taky začnu využívat těch technických poznámek, protože jinak se nedostanu ke slovu. 90% věcí už tady bylo řečeno, takže jenom shrnu. Neznám jiný transparentnější postup, než tohle prodeje. Chtěl jsem říct, že se jedná o malometrážní prostory, jak sklepní, tak kočárkárně. Tady byste říkal, první helikarová, že znáte trojnásobně. Já když si pronajmu hospodu na Václaváku, taky platím třikrát větší nájem než na Velký ohradě. Tady vlastně kromě jedné věci je to všechno velká ohrada do 30 metrů. Jsou tam 9-metrový prostory, 14-metrový prostory. A vy jste říkal, že vás zaujalo to, že se prodávají volné. No a proč jsou volné? A proto se to prodává. Tím, že jsou volné, tak asi o ně není zájem. To je asi to gro. Nekoupím si to, je to volný. Prodáváme to nějakým způsobem. Transparentní to opravdu nejde. A to je asi tak všechno, protože tady všechno bylo řečené. Příště se přihlásím také technicky. Takže technicky ještě pan zastupitel Nejedlý, prosím. Na mikrofon, prosím. Jo, pardon. Chtěl jsem jenom ještě reagovat na to, co říkal pan Bacián, jak to chápu, že je to nějaký proces případně, ale myslím si, že v některých těch případech to má smysl zkoušet. A opravdu, co sám jsem ve svém okolí, kde žiju, svědkem, tak tohle to může mít, když se vám tam objeví prostě, i s ohledem na to, že třeba v těch rondelích prostě chodí, jsou dopoledne maminky s dětmi, prostě lidi tady žijou, taky nejen tady, jenom nespějí tady. Tak to myslím si, že může mít docela i opravdu potenciál zlepšovat tady tu kvalitu života. Jo. Takže samozřejmě chápu, že můžeme být přehlasováni, to my ze zastupitelstva víme, že jsme někdy přehlasováni, může se to stát i městské části v případě takovéto žádosti, diskuzi s SVJ. Nicméně jenom bych tohle tady chtěl takto potvrdit. Díky. Děkuji, opět opakuji, je to víceméně teoretická diskuse. Já bych jenom rád upozornil na to, že všechno to stojí městskou část peníze. To znamená, že my v zásadě doplácíme nemalé finanční prostředky na to, že máme tyto volné prostory. Já myslím, že už to tady celý bylo řečeno mnohokrát a skutečně naším zájmem teď narazím na tu jedničku, to přehlasování není za každou cenu přehlasovat, ale spíš se pokusit vysvětlit. Znovu upozorňuji na to, že to usnesení zastupitelstva je opravdu historické, a tuším, že asi 6, možná 5 nebo 6 let, a opravdu s tím cudek nic neuděláme. Já myslím, že ta diskuse už je vlastně výstavná nadbytečná, ale já si samozřejmě nebráním. Ještě paní zastupitelka Nejedlá, prosím. Chtěla tedy na to, co tady zaznělo opakovaně, jenom konstatovat, že ten způsob prodeje těch nebytových prostor je neefektivní. Pro pana Marečka, který srovnává Václavské náměstí, chci zopakovat, co jsem řekla, že ceny těch konkrétních nebytových prostor, například na Velké ohradě, volně prodávaných na trhu, ať jinými vlastníky, anebo těmi nabyvateli, těmi, kdo je koupili od městské části, tak jsou násobky těch cen, kterých dosahuje městská část při tomto způsobu problémů. Dobře, děkuji. Myslím, že všechno tady bylo dostatečně řečeno, takže nikdo se nehlásí do diskuse. Já spíš to slovo neefektivní. Já jsem se na začátku pokusil vysvětlit o tom, že toto činíme v maximální transparentnosti. Slovo neefektivní, jestli to jaksi neumím technicky pamatovat, Romaneček ještě. Já bych chtěl říct ještě jedno věc, nebudu reagovat paní Helikarovou, že to jsme asi nekonečný příběh.
to je za kolik se pronajímá a za jakých podmínek, že někomu to dává zákon, někdo soukromník má několik možností. Já jsem chtěl jenom říct ještě jednu věc, že ty nájmy byly nabídnuty, v podstatě ti, kteří ten respektive neakceptovali ten prodej, tak v tom nájmu zůstávají. To není, že se všechno prodává. Tak já děkuji ještě k té ceně. Já jsem říkal, že prostě bylo tady nastaveno na začátku minulým zastupitelstvím nějaká pravidla, která nejsou možná měnit. A chtěl bych říct si těm číslům. Například nebytovka Přecechtělová prodávala se za 73 121 korun. Když jsme nájemné dle zásad bylo původně 800 korun za metr čtvereční a rok, to je za rok 11 280 korun, které jsme dostávali jako městská část. Platili jsme 30 korun za metr čtvereční do fondu oprav plus poplatky za WC, které tam bylo a podobně, to je 7476 korun, čili výnos městské části za rok byl 3804 korun za takovouto nebytovku reprezentativní. V případě, že by jsme byli dál, že by byla dál ta nebytovka v nájmu městské části, tak bychom částku 73 121 korun dostali za 19 let, a to je ještě bez údržby společných prostor, nesmělo by se stát nic vevnitř a podobně. Čili já si fakt nemyslím, že je to nějaká hitparáda z hlediska příjmu, z nájmu a podobně, to jsou reálná čísla, pravidla zde byla nastavena, vyvěšeno to bylo, jsou tady zájemci o tyto nebytovky, čili pojďme hlasovat o prodeji či neprodeji nebytových prostor, ještě pan zastupitel Zeman. Já bych měl dotaz na kolegyni Halíkárovou, protože se ty prodejní ceny prakticky nelišejí, nebo jsou jenom nepatrně vyšší než ty ceny odhadního posudku. Jestli ho teda zpochybňuje, a pokud ano, tak v čem? Já bych se asi trošku bránil tomu, abychom si navzájem tady kladli dotazy, protože nezaznamenal jsem, že je zpochybňován znalecký posudek, spíše jsem zaznamenal, že je zpochybňována cena jako taková, že je zde myšlenka, že by se to dalo prodat za víc peněz. Neumíme to, odhadní cena je daná, na vývězce to bylo, o tyto nebytovky zde má někdo zájem, jestli mu je prodáme nebo neprodáme, je na zastupitelstvu a pojďme hlasovat. Takže končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, proti 7, zdrželi se 4, návrh byl přijat, děkuji. Tak místo zdržení proti teda do... Jo, vy jste byl pro, takže pro 19 a proti 8. Děkuji, poprosím do zápisu. 16. bezúplatný převod movitého majetku v pořizovací ceně 1,5 milionu středisko sociálních služeb. Je to kuchyně po té rekonstrukci. Její část té hodnoty a převod. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Dále je zde darovací smlouva mezi společností Stavby Strůlky a městskou částí, kdy oni postavili komunikaci v pořizovací hodnotě 7,5 milionu, byla na ní dotace ve výši 7,4 milionu korun, kterou jsme dostali, a teď přebíráme tu stavbu do majetku. My jsme byli příjemci té dotace, my jsme soutěžili tu silnici, oni to dělali, ale přebíráme si do majetku. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Další materiály mi prodej části pozemku zmiňovanému vlastníkovi přilehlé budovy, přikupuje si pozemek za cenu stanovenou cenovou mapou, čili za tu nejvyšší možnou. Navrhujeme souhlasit s prodejem tohoto pozemku. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
32 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Dalším bodem je prodej části pozemku v KU Třebonice. Jedná se o cestu, která je v našem majetku. Oni dle územního plánu vybudují na pozemku komunikaci a tím, že budou vlastní pozemek, tak ani my pak nebudeme muset tu komunikaci přebírat zpátky a starat se o ní. Pravděpodobně ji potom předají hlavnímu městu nebo si ji nechají, ale dohoda byla taková, že prodáme za nejvyšší možnou cenu a zároveň na ní bude postavena komunikace. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 28, proti nikdo, 4 se zdrželi, návrh byl přijat. Bodem číslo 20 je uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene se společností Predistribuce. Klasická smlouva o zřízení věcného břemene. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Posledním bodem schváleného programu je na stůl veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace, kdy hlavní město poskytuje nám jako zřizovateli střediska sociálních služeb 575 tisíc korun. Omlouvám se za to, že materiál je na stůl, ale přišlo to poměrně rychle a bylo potřeba takto dozařadit a projednat. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je bod dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, a ještě jednou děkuji za slovo. Spíš podnět. Já jsem byl osloven tady minulý týden ze 100 důle jako občany. Týká se to, možná jste to, nevím, jestli to na tomto zastupitelstvu bylo někdy probíráno, ale je věc, která se týká hodně Zličína. Týká se také z 100 důlek, jde o ten zápach, který jde zřejmě z Chrášťan. Začalo se to znovu objevovat. Já jsem teda tam minulý týden byl ve středu a ten zápach je solidní. Samozřejmě jedná se o věc, která zřejmě byla řešena v minulosti. Nicméně chtěl jsem požádat, zda by se tím městská část mohla zabývat, protože co vím, tak v minulosti minimálně ten Zličín tam s Českou inspekcí životního prostředí v těch Chrášťanech se to snažili řešit, šla nějaká kontrola. A dříve se tady začalo vracet, minulosti se týkalo taky Třebonic, takže zdali byste se na to mohli, zdali by se na to městská část mohla podívat. Pravdu i s ohledem na to, že na těch strukulkách tam je po Kuncovi základní škole, tak tam prostě že je objem pohybu poměrně velký, tak zdali byste se na to mohli podívat. Ta čistota toho vzduchu je velmi nepříjemná. Samozřejmě záleží asi vždycky na situaci taky, odkud fouká, jak se říká, ale díky. No, já nechám reagovat, než nechám reagovat kolegu Zemana, tak bych chtěl jenom říct, ano, ono to smrdí, ale ničemu to nevadí a neškodí i z hlediska měření. To je celá ta minulá historie, jo? To je prostě obrovský problém, neškodící zápach. Pan kolega Zeman. No, já jsem se tímhle tím zabýval už minulým, dokonce možná před minulým volebním období. Jednal jsem několikrát se starostou Chrášťan. Dokonce jsem jednal tehdy, jak se si dal zkusky s majitelem té výrobny. Bohužel je to tak, že oni mají atesty které říkají, že to ničemu neškodí. Odvol životního prostředí celého Českého kraje tam byl několikrát.
já jsem, nevím, jestli ten pan se dostal, ale ještě pořád, ale v tom minulém období jsem měl možnost nahlédnout i do té dokumentace, do těch papírů. Samozřejmě, že na mrtvice jsou z toho lidé z těch obcí, naši občany, máme ještě štěstí, že to není pravidelné, já jsem tam občas, to jsem zafoukal, ale skutečně nedokážu s ním dělat nic ani těch Rášťanek. A opravdu to je, bylo to zrdele hodné, ale skutečně ta výroba, byť subjektivně ten zápach je, souhlasím s váma, hrozný, ale mají na to atesty veškerý možný, který hovoří o tom. A je veden samozřejmě soudní spor, my tuším, že mezi krajem Středočeským a tím výrobcem. Děkuji za vysvětlení, pan zastupitel Zeman. Ptám se pana starosty na stav přípravy metropolitního plánu Prahy a dopad na Prahu 13. Viděl jsem jakousi mapku, která se nebyla moc velká a vůbec to je konkrétní. Dostali jsme návrh metropolitního plánu k předprojednání. Přiznám se, že je poměrně zvláštní, ten metropolitní plán je rozdělen rastrem, jako kdybyste vzali milimetrový papír, centimetrový papír, když tak řeknu, rozděleno a jsou tam čísílka, která mají znamenat podlažnost jednotlivých budov. Tak jak jsem měl možnost se s tím zatím seznámit, tak dokonce nereflektuje ani stávající stav, to znamená na místě například rondelu ve Studulkách, nereflektuje to, že je tam třeba 10, 11, 12 pater, ale je tam třeba číslo 4, nebo naopak je tam číslo 15 a přitom je tam fyzicky 10 pater. Bude probíhat projednání na hlavním městě, kde se zúčastní pan inženýr Círus za tu odbornou část, abychom vůbec zjistili, co tím básník chtěl říci. Už teď jsme měli komisi rozvoje, kde paní zastupitelka Todlová vznášla připomínku ohledně Technoparku Studulky, že by tam mohlo jít ke změně, aby tam byla spíš ta bytová část, s čím jsme se v zásadě stotožnili na komisi. Ale my ještě ani nevíme, jestli metropolitní plán vůbec bude přijat, jakým způsobem bude pokračovat dál. A nejvíc, co nás trápí, že v tuto chvíli naše stavební zejména jede bez nějakých jasně stanovených limitů. To znamená, jestli platí stávající územní plán nebo eventuální budoucí. A z hlediska pražských stavebních předpisů, které v tuto chvíli nejsou, existují stavební předpisy pro celou Českou republiku. To je úplně něco diametrálně odlišného než v Praze, čili my jsme hodně blokováni v tom, abychom, nebo omezováni v tom, abychom například, když přijde nějaký developer, nemá na území žádné koeficienty, neplatí v tuto chvíli žádná vyhláška nebo pražské stavební předpisy, abychom mu řekli, dobře, vy tady můžete udělat pouze 5 pater, protože on řekne, moment, tak koeficienty tady na tom území nejsou, územní plán splňují, pokud splním koeficienty zeleně, dopravu, tak si tady téměř můžu postavit, co chci. Čili je to hodně problematická záležitost, přimlouval bych se za to, aby územní plán v jakékoliv podobě, dnes už jsme tak zoufalí, že říkáme v jakékoliv podobě, byl přijat, abychom my jako samospráva a naše stavební mělo aspoň nějaký muster, podle jakého má postupovat. Protože nejhorší je to bezvládí, že to, co bylo v minulosti, neplatí, to, co bylo v minulosti rozpracováno, neplatí, tím myslím bývalý územní plán a metropolitní plán také neplatí a pokud já vím, tak zatím nějaká širší shoda na hlavním městě z hlediska přijetí tohoto není. Takže to je všechno, co k tomu v tuto chvíli můžu říct a domnívám se, že možná i veškerá projednání se může stát, že budou úplně zbytečná, stejně jako to bylo u toho minulého územního plánu, které připravovala ta Bémova éra a pak to začala připravovat Svobodovsko-Hudečkovská éra, ale nic se nedotáhlo v zásadě. No, takže to je, a takhle, za 4 roky volebního období se metropolitní nebo územní plán z hlediska času v zásadě vůbec nedá přijmout, takže se rozpracuje, pak přijde nová politická reprezentace, která většinou zrovna na to má úplně diametrálně odlišný názor, všechno je pod stůl a jde se znova. Takže já bych se sám přimlouval za to, aby bylo přijato téměř cokoliv, ale ať už víme, podle čeho se má jet. Tak, pan zastupitel Krajčík. Já bych měl dotaz, protože tady zavedl lípy směrem ke stanici metra Nové Hutovice se dokončují ty stavby
a při začátku té stavby tam bylo vytvořeno, doufám, že dočasné parkoviště u toho výdechu, u výdechu z metra. Má tam vyhrazené místa firma Salubra, což jsou zdravotníci, a pak jsou tam v podstatě veřejné parkování na tom prostoru, kde je původně určen pro chodce. Já se ptám, jestli to je opravdu dočasné a jak to tam bude řešené, protože tam se zvětšily parkovací plochy v té ulici před Lípou. Ty se zvětšily, ale tady to zatím zůstalo. Tak jestli se to nějak bude rušit a teda kdy a jak to teda bude vyřešeno? Na celém tom bulváru, který je od Smart Bytů směrem k Politnice Lípa, by mělo dojít k revitalizaci celého toho prostoru. Byla uzavřená trojstranná dohoda mezi městskou částí, hlavním městem Prahou a developerem, který tam stavěl ty byty, že dojde k revitalizaci celého toho prostoru. Městskou část by to nemělo stát ani korunu. Bude se na tom podílet hlavní město Praha prostřednictvím své organizace technické správy komunikací, kde by mělo dojít k rekonstrukci všech těch mostovek a mostů, které tam jsou v nevyhovujícím stavu. Ty povrchy by měla dělat ta soukromá společnost. Součástí toho bude i revitalizace toho prostoru před Lípou. A bude spíše na nějaké diskuzi, jestli tam ty prostory samozřejmě ve vylepšeném stavu na parkování zanechat či nikoli. A budou dva názory, někdo řekne prostě v žádném případě, někdo řekne naopak umožní to lepší parkování u Lípy. Takže to bude spíš na nějaké diskuzi. Nicméně vlastníkem těch pozemků je hlavní město Praha, které souhlasilo s tím, aby v tuto chvíli tam to parkování možné bylo. Nedokážu teď říci, jak to bude, protože ani já sám nemám na to jasný názor, jestli teda zlepší parkování před Lípou na úkor chodců, a nebo teda jestli svým způsobem zhoršit parkování před Lípou. Ono to ještě bude záviset na tom, že my jsme se s tím soukromým developerem dohodli, že pod těmi smart byty v nějakém množství, tuším, že 40 parkovacích míst, bude v tom podzemním patře pod závorou nějaké parkování pro klienty poliklinické. To znamená, když tam je někdo na prohlídku a bude to jak v supermarketu po hodinách, prostě nějaká sazba, a podle toho vyhodnotíme, jestli to před tou Lípou stačí nebo nestačí, a z toho se bude vyvíjet to další, jak to před Lípou bude vypadat. Tak, pan zastupitel Murňák. Dobrý den, já bych měl dvě interpelace, ale chtěl jsem to, zda by mohl být úplný program zastupitelstva zveřejňován na webu. Zatím je tam vždycky jenom pár bodů, že vlastně občané ani nevědějí, o čem se tady jedná, ani nevědějí, zda se mají volat vlastně bez příjmu. Tak druhá interpelace je, že jestli využije městská část dotací magistrátu na projekt participativní rozpočet. K prvnímu dotazu nemohl, protože v případě, že dáváme nějaký materiál na stůl, tak pak bychom měli velký problém s tím, jestli to bylo zveřejněno nebo ne. A interaktivní rozpočet nevyužijeme. To je všechno. Paní zastupitelka Husnetová. Děkuji, já bych chtěla v tomto bodě vznést dotaz ohledně úklidu. Začala bych asi tím, že bych jenom chtěla poděkovat odboru životního prostředí za součinnost na akci Uklidíme Česko. Ukázalo se to jako velmi přínosné a důležité. Chtěla bych se zeptat na to, jakým způsobem se určují oblasti na úklid v rámci tedy toho, že jsem to zaznamenala, že probíhá něco jako v rámci veřejně prospěšných prací, úklidy v zeleně. Víme, že centrální park asi je krásně uklizen, ovšem řekněme přilehlé oblasti, třeba velké ohrady a okolo vulkánu komplexu a tak dále, malé ohrady, kam se chodí občané městské části rekreovat, tak tam je situace poněkud horší. Okolo malé ohrady jsme právě uklízet byli a tam bohužel teda se asi stahují i nějací bezdomovci a tak dál, takže bych chtěla i zároveň teda s tím dotazem spojit nějaký apel na to, aby možná i v součinnosti s policií, sociálním odborem a tak dál se tam i řešila tato situace a aby nějakým způsobem se předcházelo tomu nepořádku a v podstatě až černým skládkám v tomto území. Takže můj dotaz zní, jakým způsobem se teda určuje, jaká místa budou uklízena.
Tak dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. Samozřejmě ten harmonogram je dán odborem životního prostředí, který vlastně pravidelně dělá jednotlivé etapy těch úkvědů. Kolem Vulkána nevím, tam nechci se sama úplně přijít, ale já jsem nezaznamenal, že by tam byl, a vzhledem k tomu, že tam chodím cvičit, tak jako celá tu vás znám, občas tam jezdím na kole, to by možná asi víc od Vulkána, který malý ohradě máte na mysli. Ty úklidy probíhají pravidelně, ale samozřejmě uklízíme jenom naše pozemky a naše komunikace. Jo? To znamená, když si to vezmete, tak máte tady spoustu komunikací. Já vím, že vám je to možná jedno jako opoziční zastupitelce, ale je potřeba jaksi realisticky rozlišovat. Mě taky občas občané píší maily, že kolem pošty ve Studůkách na polovině pozemku je uklízeno, na druhé polovině jsou nedopalky. Když se na to potom podrobněji podíváte, tak zjistíte, že to je prostor TSK. Podobně to je třeba, dejme tomu metra. Jo? Já jsem schopen zajistit v některých lokalitách jaksi zvýšený úklid i tam, kde bezprostředně to naše není, protože chápu, že občany to až tak úplně nezajímá a občas mají názor, jestli to je magistrátní pozemek, nebo městské části, nebo TSK, nebo dopravního podniku, já tam chci mít čisto. Jo? To je třeba záležitost Thailand, to zametlém Hůrka, kde se tam schovanžují bezdomovci, mládež a tak dále a po vybití tam odhazují ty krabice, láhve a tak dále. Jo. Recept je na to jediný, prostě apelovat na naše spoluobčany, aby se zodpovědně chovali k životnímu prostředí. Ono to začíná už tím, že občas nechávají lidé, když jdou vysypat koš, otevřený kontejner, pak zafouká vítr, samozřejmě ten odpad začíná být všude. Jo. Taky si myslím, že by občas neškodilo, kdyby občané více dbali i kolem svých domodů na udržování jaksi toho čistého prostředí, protože samozřejmě ty zdroje radnice jsou velice omezené. Takže já když to tak shrnu, tak si myslím, že jako skutečně můžeme uklízet jenom to, co je naše, jako městské části, a samozřejmě nezbývá nic jiného, než apelovat jaksi na spoluobčany k zvýšenému udržování. Já děkuji, ještě paní Soběrka Hosendlová, prosím. Já bych ráda reagovala, už jsem to tady říkala i v minulosti, centrální park je taky rozčleněn, je tam mnoho území v soukromém vlastnictví a je perfektně uklizen, takže v tom případě já jako chápu tu připomínku, že jsou tady území, která jsou soukromá, už jsme tady o tom minule vedli polemiku prostě, ale pokud je to nějakého soukromníka, je tam černá skládka, tak pak se lze samozřejmě teda tu skládku zlikvidovat a tomu soukromníkovi, potom soukromníkovi to nějakým způsobem chtít, když přeci jenom nemůžeme se ohánět tím, že to patří někomu, kdo je nezodpovědný, ale je to tvář celé obce a o tu přeci my se musíme starat. No, tak co se týče toho centrálního parku, tam myslím, že je to hlavně z toho důvodu, že je skutečně centrální, že se tam kříží cesty lidí natolik, že si zkrátka nikdo až tak moc nedovolí to tam znečišťovat nebo se dopouštět nějakých těch excesů, kdežto v jiných částech, městské části samozřejmě jsou i na ty místa, tak říkajíc, méně vidět. To, co říkal pan kolega Jaroš, je jasné, protože my skutečně, a sama se to úplně jsem se zmínil, nemůžeme konečně investovat do prostředky do cizího majetku. Nicméně, chtěl bych říct, že skutečně, co se týče těch černých skládek a těch věcí, tak náš odbor životního prostředí tyhle věci eviduje. Spolupráce s městskou policií je v tomto smyslu velmi, velmi dobrá. To znamená, jakmile se o něčem dozvíme, samozřejmě, že se to nemusí dozvědět ten den, ale jakmile se o něčem dozvíme, tak co já mám informace, tak samozřejmě se to okamžitě odstraňuje. Já se dokonce domnívám, že proklamativní akce typu hloupý Čech uklízí Česko rovno jednou za rok je věc, která mě extrémně nesympatická, protože já si myslím, že zodpovědný občan a zodpovědný člověk by měl uklízet každý den. Myslím, tak jako uklízí doma nebo se k tomu proklamativní akce, který umístí nějaký ajťák z Brna. Ale to je můj soukromý názor a nemusíte s ním souhlasit technicky, pan kolega Zelený. Tak teď. Já se ještě jednou teda omlouvám a musím reagovat, nechtěl jsem, ale musím reagovat na paní kolegyni. Prostě mě to přijde úplně zcestný, aby městská část uklízela prostě pozemky, které nejsou v našem majetku, i když pravdou je, že donutit ty vlastníky není úplně jednoduchý, ale je to úplně stejný, jako kdyby jsme potom teda sekali zahrádky tady do baráčníkům, který tady mají baráčky, ty, který neposekají, tak jim tam jedeme s našima sekačkama a posekáme, aby to vypadalo. To prostě tak úplně nejde, nemůžete použít veřejné prostředky pro soukromý účely. Takže
ještě pan kolega Jaroš, prosím. Tak já nevím, jestli jste mě neposlouchala, nebo jestli mě bylo špatně rozuměno, ale já jsem říkal, že některé prostory, které nejsou naše, a teď jsem mluvil kolem těch stanic metra, ten centrální park, musíme jaksi pro blaho občanů uklízet, sekat a tak dále. Ale já skutečně v tom rozpočtu nemám peníze, abych se staral úplně o všechno. Jo. A omlouvám se, ale musím trvat na tom, drtivá většina nepořádků je skutečně způsobena bohužel občany městské části. Já vám dám krásný příklad na Velký Obradě, kde necháte přistavit kontejnery. Ty kontejnery odjíždějí z poloviny prázdný a za tři dny si nějaký dobrá koupí novou sedačku a co udělá s tou starou? Dají popelnicím, že jo? A pak se najde další dobrák, jako některý občanský aktivista. Pane místostarosta, tam je sedací souprava, co s tím budete dělat? Jo? Takže skutečně drtivá většina, bohužel, toho nepořádku na naší městské části je dáno tím, že už od školní mládeže, která skutečně někde popí, já je kolikrát vidím, když jedu autem, že jo, tak jako dopiju flašku v pohodě, hodí do křoví. Jako co s těma lidma mám dělat? Mám je skutečně pokutovat? Mám pokutovat ty SVJčka, který nedodržují pořádek kolem popelnic, na sídlištích a tak dále. To si opravdu přijete? Děkuji. Já děkuji technicky pan Vlastimil Pasaňák. Děkuji za slovo. Já bych chtěl reagovat tady na paní Hosnedlovou. Opravdu technicky o tom, jak hovořila, o tom centrálním parku. Já jsem taky tady už několikrát upozorňoval na to, když tady byly diskuze na toto téma. Ono s centrálním parkem se to má asi tak, tam jsou uklízení půlka toho centrálního parku je uklízená, druhá půlka je taková zvláštní, ale ono je potřeba si uvědomit to, že to není centrální park, ale do dneška to je historicky normálně navážka, kterou by měl magistrát z toho pozemku odstranit. To je jako pozemek, který uklízet něco, co by mělo být dávno uklízený, no to je, ono je to celý navážka, v podstatě černá skládka, když se zrovneme. Ten centra půlka do centrálního parku, takže nevím, jako, jak to chcete uklízet, to bylo to. Děkuju, ještě pan zastupitel Nejedlý. Já bych chtěl ještě jednou tady jenom, aby zaznělo opravdu z naší strany poděkování odboru životního prostředí. Já si myslím, že ta akce, pojďme Česko, můžou na to být různé názory, ale je to bohulibá činnost, myslím. A i s ohledem na to, kolik přišlo, několik občanů přišlo taky pomoci, myslím, že to si měl člověk. Člověk může vidět právě, kolik vlastně i kde ten nepořádek je. Já nejsem schopen zhodnotit, jestli tam, kde jsme ten nepořádek uklízeli, jestli to je městské části, nebo jestli to je hlavního města Prahy. Myslím si ale, že tady ta připomínka je, já bych řekl, jakoby pozitivní a jaksi pozitivní zpětná vazba i k vám. Na tomto území prostě jsou místa, kde ten nepořádek je větší, člověk za několik minut sebere ze země XY lahví od vína, od piva, člověk najde třeba i popelnici, dráty a takovéto věci. Myslím si, že není nic proti ničemu o tom vědět. V případě, že toto území není městské části, tak myslím, nic nebrání městské části přesně dát požadavek tomu, kdo to území vlastní a má zodpovědnost za něj s ním nakládat. Takže tohle to myslím si, že můžeme brát pozitivně, díky za tu spolupráci a myslím si, že opravdu stojí za to se někdy i do těchto částí projít a vidět, jak to tam vypadá a je to prostor pro zlepšení. Takže já bych to, myslím, že ta debata trošku utekla někam, že tam jsme ani nemuseli, každopádně takhle bych rád do toho zkušenost interpretovat taky. Díky. No, já bych technicky jenom uvedl na pravou míru. Já jsem samozřejmě nekritizoval tu akci, my jsme ji jako městská část spolupořádali. Já jsem spíš kritizoval tu proklamativnost a to, že se tam říká jednou za rok. Jak jsem říkal už předtím, běžný občan by předpokládal slušně se chovající klidy každý den si jako doma. Takže to není, to nebyla kritika té akce, ale to byla kritika spíš to je vůbecnosti a té proklamativnosti, protože si myslím, že tohle by mělo být samozřejmě. Dále paní Osobitelka Osnedlová se hlásí ještě. Určitě musím reagovat, že ten nepořádek se neudělá sám, že za to můžou konkrétní lidé, takže potom je na snadě zase zvážit,
nějaké dotace na, na projekty nejenom na sport, ale také třeba na vzdělávání těch občanů, na organizování nějakých takových podobných akcí, kde by jako osvětových, kde by ti občané získali vůbec to povědomí o tom, že se to děje, že jak by se to třeba mohlo řešit. A vůbec v podstatě jsem tady chtěla jenom navrhnout nějaké, aby se propracovala nějaká úvaha, jak, jak toto řešit v celku. Takže to je asi vše. Děkuji, ještě pan zastupitel Jaroš. Tak já bych chtěl jenom zásadně to, co říkal tady pan zastupitel Nejedlý. Samozřejmě, když občané mě navštěvují a stěžují si na ten nepořádek, no tak samozřejmě já se nechám informovat o dobrém životního prostředí, zda jsou poskytovány jaksi nápravné kroky. Samozřejmě i zasypávám ředitel, ať už to TSK nebo dopravního podniku žádostmi, ale skutečně já ve vztahu k těmto, jak si i k magistrátu mohu pouze žádat, apelovat, dožadovat se a tak dále. Jo. Takže samozřejmě vidíte to všichni, že ta městská část, když tedy, jak se na to podíváte objektivně, co se týká toho životního prostředí, údržby zeleně, úklidu, tak si myslím, že tady máme jaksi nadstandardní úroveň ve všem oproti městským částem. A samozřejmě já rád slyším tyto vaše postřehy a samozřejmě velké radosti pana starosty budu i pro příští rok tedy jaksi nárokovat zvýšené finanční prostředky na rozpočet do ochrany životního prostředí a úklidu. Takže beru to tak, můžu s tím počítat, že mě budete podporovat. Děkuji. Tak, samozřejmě ono toto je z jména o penězích, co si budeme povídat. Pan zastupitel Klíčí. Jo. Už se povedlo. Jenom bych chtěl jako ještě pohořit krátce na pana Jaroše reagovat. My jsme spolu šli od metra směrem radnice a tam je krásně vidět, přesně když se vyjde z metra Nové Butovice, jak je tam ten rozdíl v ten nový úsek, který je krásně udržovaný a vedle, pak jsme zjistili, pak pan místo starosta pro mě zjistil, že to nepatří nám, tam jak je ten vyvrácený billboard a tak. A prostě vidět, čí to je v podstatě a myslím si, že opravdu Praha 13 má nadstandardní jako životní prostředí. Tak, děkuji, ještě pan zastupitel Zeman. Já bych se přitom ještě vrátil k tomu, že tady bylo, že prostě lidi jsou nevychovaní. Pak je jedno, že všechny naše základní školy, myslím, že mateřský mají jistý program ekologické výchovy, snad není jako nejhorší. Takže jsou tu jiné faktory, které jsou mnohem silnější. A už jde o to, že mnozí rodiče na světě nemají čas, ať už ta, protože se snaží se hlas vyrobit, ale protože je hodně jaksi podnikání. A pak to je také ta věc, že začali se tam hodně učí reklama, chtějte to, spotřebovajte, vyhlásujte. Proti tomu jako má ekologická výchova na to poměr omezenou účinnost. Děkuji, já myslím, že asi to nebudeme rozpitvávat dále, prostě problém zejména vzniká v rodině, žádná škola, případně nějaký projekt na toto nic s tím neudělá. Představuji si, že bychom mohli udělat nějaký projekt na to, aby lidi nebyli prasata, a pak to tady za pět let budeme podepisovat a budete mít materiál číslo XY, bude zlé. Ne, to trošku zlehčuji. Děkuji, takže končím bod dotazy a interpelace, bod různé, dovolte mi, abych se pochlubil, nebo pochválil všechny, kteří se to účastnili. Získali jsme zlatý R, druhé místo v kategorii nejlepší elektronická služba, mobilní aplikace městské části. A dále tady ta křišťálová koule, to je vítěz v kategorii parádní video, tak to jenom tak, abychom se pochlubili. Tak, dále do různého se nikdo nehlásí. Děkuji, končím dnešní jednání zastupitelstva.